Zkoumáme, co nám veřejnoprávní mainstream zkreslí, zamlčí, zmanipuluje, v čem nám úmyslně a účelově lže. Pořad Skumavka je tu o toho. Zaměříme se na veřejnoprávní ČT24 a budeme náhodně zkoumat z živého vysílání informace předkládané nám ve zpravodajské liště ČT24 pohledem nezaujatého a nezávislého subjektu, který se nebojí, respektive díky své nezávislosti může dát věci do souvislostí, tedy mnohem lépe odhalit veškerou manipulaci a úmyslné zkreslování nám podávaných informací. Pořad má za cíl naučit veřejnost přijmout informace především z veřejnoprávního média přes filtr svého nového poznání, kdy pak dokáže sama odhalit manipulativnost veřejnoprávních médií. Nebojte, není na tom nic těžkého. Myslíte, že to dokážete? My bychom vám v tomto pořadu s tím chtěli pomoci. A zbytek už je jen na vás. Ano, jdeme na to. Tak já se v první řadě musím trošku omluvit, kteří poslouchali už před vysíláním ještě. Tak bohužel, zase se mi to tady místo, abych to vypnul, tak se mi to nepodařilo vypnout. Byly tady trochu problémky, proto začínáme trochu díl, tak jsem tam možná použil takové trošku lidovější slovo. Nezlobte se na mě za to, nedá se nic dělat, občas se to stane. Tak teď už by to mělo snad být všechno v pořádku. A já samozřejmě tady vítám u dnešního pořadu oba dva hosty, kteří jsou tady pravidelně. A tím je jedna, která Milan Vidlák. Ahoj, Milane, zdravím do vysílání. Ahoj, Pavle, dobrý večer všem posluchačům a divákům a taky Honzovi Peroutkovi. Ano, a tež zdravím Honzu Peroutku. Ahoj, Honzo. Ahoj, Pavle, zdravím i Milana a všechny posluchače a diváky. Tak, ty jsi dneska nějaký takovej tichoučkej hodně, skoro ti není ani slyšet. Jsem plachej kolou. Plachej kolou. To je přizdívka. Jasně. Taky se někdy říká tichá voda břehy mele. Tak, u tebe to platí asi dvojnásob, bych řekl. Ano. Nebo já to pak přibrousím. Tak, já jenom chci říci, užijte si Honzu Piroutka dnes co nejvíce, protože, jak už jsme minule avizovali, Honza tu dnes v tomto pořadu je naposled, protože potřebuje buď nějakou větší pauzu, anebo už prostě nebude nikdy, já nevím, Honzo, dřív asi tu pauzu. Ne. Já potřebuji pauzu a je to proto, že budu pracovat na nové verzi občanské ústavy, to je na těch stránkách www.kouleso.cz a musím to říct z gruntu, zestručnit to, zjednodušit to, některé témata tam ještě nejsou a ty musíme dopilovat a tak dále, to je spousta práce. A je na tom hrozný to, že to vlastně musí mít člověk neustále všechno v hlavě a dávat to do souvislostí, protože když to uděláme blbě, tak nás samozřejmě někde nějaký hajzl bude brát za slovo a bude hledat chyby a tak dále. To je klasika. A tomu bychom se rádi jak vyvarovali. Když uděláte nějaký dílo a uděláte 99% naprosto perfektně a 1% tam je někde nějaká blbost nebo nějaká chyba, tak ty takzvaní oponenti, tyhle, ty, který tomu nepřejou hlavně, tak. Ten jsou vlastně oponenti, tak ty vyzvihnou to 1%, co je blbě, a těch 99% cudně zamlčí. Jo. Takže se to konec konců dělá i na tom mainstreamu, že se zamlčují důležité informace a takový ty různý hovadiny, ty se tam omílají od rána do večera. Ano, mimochodem na to tu... Na to jsem už zvyklý, jo, na takovýhle triky. Na to tu máme především jednoho člověka, snad ani pana Zlínského nebudu jmenovat, protože to je přesně ten typ, který poslouchá snad každý pořad na svobodné vysílači, ale v životě neřekl, že něco děláme dobře. Vždycky hledá jenom nějaký problémek, kde se nějak sekneme nebo něco a to potom se snaží nějak zveličit a dělá se z toho srandičky a podobně. No, já nevím, on tvrdí, že to dělá pro naše dobro. Ano, tak já si to teda zrovna opravdu nemyslím. To, Pavle, když je to ve věcné rovině, naprosto věcné. No to právě a, není, tak, to právě no, není. Ano. Takový oponenti jsou samozřejmě vítáni a ty nás chrání před blamáží, to je naprosto v pořádku. Ano. Ale já mám teda zkušenost, že takový ty, jak
to mám říct slušně, vysírači, ti velmi rychle sklouznou potom do takzvané osobní roviny. Ano, třeba řeknou, říkáte blbosti, jo. A vy se jich zeptáte, dobře, jaké? A v čem? Nezajímá. No, říkáte blbosti, to jsou všechno nesmysly. A vy jim řeknete, co konkrétně jsou nesmysly. A oni vám na to neodpovědí, jenom furt opakujou to, že jsou nesmysly, blbosti a tak dále. Takže to je taky jeden ze způsobů analýzy, jak jakoby zkoumat lidi, kteří něco říkají, protože jakmile se to všechno promítne do té osobní roviny, jako do osobních narážek nebo nadávek dokonce a tak dále, ale není to ve věcné rovině, on tak je vidět, že to vůbec nemá žádný smysl. Ano, takhle se debaty nevedou. Přesně debaty tak. Se vedou vždycky ve věcné rovině. Přesně tak, přesně tak. Dobře, tak teď. Já už to nechám, protože tento člověk za to vůbec nestojí ani za zmínku, protože jediný, co ho zajímá, tak je to, aby o něm bylo vědět. Jinak vůbec nic, jo, jenom tohleto, takže opravdu ho nebudeme dál vůbec jakýmkoliv způsobem se o něm bavit. Tak, pánové, pořad Zkumavka v této sestavě dnes teda naposled, on je vlastně i poslední v tomto roce, takže i naposled s Honzou Peroutkem. Milan Vidlák pojede dál, slíbil, a budeme se zkusit snažit někoho sehnat. Nebo kdyby náhodou jste věděli o někom, kdo by byl dobrý na to, jak vlastně ukazovat na ty věci, co se tam děje v těch veřejnoprávních médiích především, tak dejte vědět. Možná, že mi někdo uniká, kdo by byl opravdu moc dobrý. Nevím. Já nějaký tip mám, ale nechám to případně na vás. Dejte mi vědět, máte mail, máte telefon, zkuste někoho navrhnout. To bude úplně ideální. Místo Honzy Peroutka. Tak, jak jsem říkal, tento pořad má v první řadě za cíl zkoumat manipulace a propagandu veřejnoprávních médií, což má i v podnázvu takovým podtitulku. Nicméně ne vždy jako s tím vystačíme, protože jsou to 2 hodiny. A skoro nikdy. Tak, proto tady probíráme i témata, které momentálně všechny trápí. A já bych byl opět rád, když to budeme probírat, tak abychom vždy poukázali na to, jakým způsobem to prezentuje právě se v České televizi, české bruselské nezávislé televizi, nezávislé na vůli občanů. No, tak asi takhle. To by bylo docela dobrý vždy to nějak, anebo já se budu snažit vždycky to na to poukázat. No, a Milane, ty jsi tam teďko ve větším provedení na té televizi oproti Honzovi, takže to znamená, že by si měl dostat slovo a já to i udělám. Co tě tak v posledních 14 dní zaujalo, mimo to, že jsi dodělával svůj zase další číslo šifry? Já věřím, že to je velká práce, protože na jednoho člověka, nebo už máš nějaké spolupracovníky, nebo to stále děláš sám všechno? Ne, já nechci, já chci psat sám. Tak, výborně. Takže protože to musí být. To píšu jako, no, já to píšu jako, to je trošku jako knížka každý měsíc a já tam mám spoustu vlastně věcí jako na pokračování, různý seriály a jako je to vlastně, ono to tak nevypadá, ale je to jednodušší pro mě, protože nikdy vlastně v médiích nevychází články tak, jak jsou jako třeba napsány těch různých autorů. Vždycky se musí editovat, redigovat, pracovat s tím textem a pak se jako nějakým způsobem, aby nebyl třeba každý pes jiná ves, aby to trošku pasovalo dohromady. A to je často mnohem horší. Já jsem třeba trávil dřív 2-3 dny nad jedním článkem a když jsem ho dodělal, tak jsem pak zjistil, že kdybych to psal od začátku to téma, takže bych ho měl rychleji víc, by mě to bavilo a bylo by to třeba i líp napsaný, než když jsem se snažil to nějak jako řekněme třeba editovat tak, aby to prostě bylo třeba v duchu toho časopisu, že? Přesně, aby to nebylo třeba jenom jako, že tam jsou zajímavé informace, ale já dbám i na ten styl, to znamená, já chci, aby
i třeba ty zajímavé informace byly podány čtivým způsobem, prostě aby se to četlo jedním dechem, aby u toho člověk večer neusnul, protože bude unavený, aby to nebylo jako nějaká filozofická nebo intelektuálská esej, ale aby se u toho člověk i zasmál, aby to prostě bylo podáno tím jednoduchým způsobem. Takže mi to takhle vlastně vyhovuje a tenhle ten model je prostě super a klade samozřejmě na mě nějaký nároky, ale jako nic jiného než psaní neumím a nechci dělat, takže to je pro mě vlastně jako skvělý. Tak to je dobrý. Ono to je něco, jako to děláme my zde na Svobodném vysílači, akorát, že my takovejch to buněk, nebo by to řekl, máme kolik studií, tolik vlastně nezávislých studií, takže ono to kolikrát může vypadat tak nějak nesouvisle, že jeden pořad se mluví o něčem, ano, a v druhém pořadu se o tom samé může mluvit úplně jinak. Jo? Takže oni potom lidi řeknou, co jste to za rádio, když tam jednou říkáte toto, jednou toto. Ale to je přesně o tom. To je přesně o tom, že my tady na to máme mnoho a mnoho pohledů. A společný máme víceméně pouze ten vysílací stream. Jinak dalo by se říct, co máme ještě společného, je snaha přinášet lidem, nechci říct ani informace, ale něco navíc, takové to poznání, aby začali vůbec přemýšlet o věcech, protože lidi neskutečně spí a my to vidíme třeba na tom, na těch milionových chvílkách a podobně, co zase vyvádí teď, každý den pomalu nějaká demonstrace. Já bych chtěl, Milane, aby si k tomu něco řekl, protože to je fakt neskutečné, když se potom s těma lidma, o co tam chodí demonstrovat, když se s nima bavíš, tak to člověk úplně žasně si říká, jsou tady odsud vůbec, mají ty oči trošku otevřené, nebo spí, ale jo, jen to tam prostě trichtýřem do hlavy rovnou z té televize ty informace, které si oni přejou, přemýšlí o tom aspoň trochu. Co myslíš, Milane, jak to vlastně je tady s tím? Tak předně každého k tomu vedou jiné důvody. To znamená, nejde to hodit do jednoho pytle. Do jednoho chlívku, milionovýho. No a jako těch lidí, to jsou prostě různí lidé, kteří mají různou motivaci k tomu se třeba těch protestů zúčastnit. A já jako vůbec bych to nějak neodsuzoval, prostě mají na to právo, ať tam jdou. Tam nejspíš zajímavější to, samozřejmě, co se děje jakoby zatím, nebo jak je to organizováno, proč je to organizováno. A je třeba podle mě ty roviny obě odlišovat, což se často neděje, často se to míchá dohromady. A potom se dochází vlastně k takovým jakoby zkratkám, že se právě o tom mluví jako o nějaké jako mase a lidí, ale opravdu ty lidi jsou různý. Já jsem třeba nechodím tam strašně pravidelně, protože musím taky pracovat a nemám čas na to ani jako mě to nebere, abych to tam chodil tak pozorovat, ale byl jsem na jedné z těch prvních větších demonstrací na Václavském náměstí. Já jsem to viděl, tam prostě ty lidi byli úplně různí a spousta těch lidí tam chodí třeba proto, že vlastně se jim prostě nelíbí, jak funguje prezident, jak funguje premiér, tak jako prostě se spoustě jiných lidí nelíbí, jak fungují jiní politici, takže to je vždycky to tak je, ale ten rozdíl v tom, protože oni by samozřejmě jako se rozčilovali doma, tak jako se prostě rozčilují ostatní lidé na politiky v jiné době, ale samozřejmě, když mají takovouhle vlastně příležitost, to znamená, když tady je něco takového organizovaného, tak oni prostě nemají rádi Babiše, nemají rádi Zemana, tak a něco se takového koná, tak tam jdou. A třeba se nezajímají o to hlouběji, nemusí prostě vědět nějaké jiné věci, než třeba, které se objevují v těch médiích, to znamená takový ten příběh, ta oficiální teorie o tom, že jako nějací studenti
ze spoda založili spolek, který jako je financován z darů těch lidí, kteří jsou nespokojeni a tak dále. A pak to jako takhle začalo vlastně od zdola a teď by jim se přidali, tak to je ta jako romantická linie, kterou šíří ta média. Ale samozřejmě, jako kdyby to bylo šířeno z dola, tak asi by to vypadalo jako trošku jinak. Protože, já nevím, každý, kdo někdy něco organizoval, tak ví jenom, jak je těžké zorganizovat třeba, nevím, vánoční večírek nebo něco, natož potom něco takového. To je jedna věc. Je to spousta práce, vyžaduje to zkušenosti. A ta druhá věc je, že i kdyby kdokoliv z nás něco se rozhodl takového třeba organizovat, tak je velmi nepravděpodobné, že by dostal takovou reklamu v médiích zadarmo, takový v podstatě neplacený inzertní prostor. A já bych to přirovnal třeba k tomu, co se děje kolem Grety Thunbergové. Mm-hmm. Protože ta zase, ta jako romantická oficiální linie, vlastně ta povrchní, to jsou třeba pro ty lidi, kteří opravdu nemají čas nebo tolik se nezajímají vlastně o tu politiku a o ty souvislosti, no tak tam je, že prostě školačka začala stávkovat před parlamentem, někdo si toho všiml a takhle vzniklo vlastně od zdola hnutí zelené, jako to, nebo to, ty pátky pro budoucnost. Jenomže samozřejmě tam už se potom neříká to, že ona je vlastně produktem PR agentur a že jí vlastně v uvozovkách pase jeden finančník a zakladatel vlastně velké neziskové organizace, která je obchodována i na burze a prostě je navázána na ty různé sítě známé. Takže to je samozřejmě něco jiného. On to vymyslel, on jí tam dotáhl spolu s její maminkou. A to není obyčejná holka, to je prostě z úplně elitní rodiny, která jako matka operní zpěvačka, otec, prostě vnuk držitele Nobelovy ceny, nějakého chemika a tak dále, takže tam je, jako ty lidi, kteří do toho tolik jakoby nevidí, tak prostě oni reagují vlastně na ten příběh, který je omílán stále dokola. A třeba, a ještě abych se vrátil k těm demonstracím, no tak je to vlastně pochopitelné, že se to děje hlavně nebo v největší míře v Praze, protože Praha je jako jinak politicky naladěná většinou, než jsou třeba jiné regiony, takže tam samozřejmě jakoby je daleko jednodušší potom dostat ty lidi, protože oni, vy jim jenom zahrajete na tu strunku, vlastně to podpoříte. Oni většinou prostě takhle smýšlí nějak a když se to takhle podpoří, tak pro ně není problém už tam přijít. Jo, takže to je ta jedna část a pak samozřejmě ta organizační část, to, kdo to dělá, kdo zatím stojí, tak to už je jiná věc. No, pěkně jsi to dal do souvislosti, ono to totiž ty souvislosti samozřejmě má. No takže prostě chci říct, že tam nejdou lidi jenom kvůli tomu, co vlastně ty předáci, jak si říkají, nebo co tam vyřvávají na těch různých tribunách, drahých, zaplacených, ale že tam prostě jdou i ti, kteří třeba s něčím nesouhlasí nebo jsou s něčím nespokojení, no, tak oni se k tomu přidají automaticky. Taky, a nebo ještě, což můžou být obě varianty, že jako souhlasí s tím, co ty lidi jakoby taky říkají. Ano, s tím souhlasí. Ano. Ale jakoby oni slyší to, co říkají, a právě protože to jako nějak rezonuje s tím, co oni si myslí, tak tam třeba jakoby jdou, ale už jako nepodezřívají nebo nechtějí, nebo prostě se to zrovna třeba hodí. Jo? Ono, lidská psychika tak jakoby funguje, že prostě, jak se říká, třeba nepřítelného nepřítele je mým přítel, že vlastně, když se mi to bude hodit jakoby do krámu, tak já třeba někdy budu jako jo, tak, nebo respektive lidi to takhle dělají, že reagují vlastně takhle emotivně, takže oni třeba jako tam zrovna říkají něco, co s tím oni taky souhlasí, jsou jako naštvaní, jo, nebo tam jdou taky ze zvědavosti, trošku si zakřičet, jakoby říkám, těch motivů je celá řada, ale jako fakt bych dal pozor na to, že bych říkal, že jsou nějak jako zmanipulovaní, nebo že to jako není opravdový, to bych dal pozor. Já si dokonce myslím, že většina těch lidí opravdu, který tam jdou, tak jsou jako pozbíraný vlastně na tu
emoci, na tu emoci té vlastně nespokojenosti, nebo té, když jsem byl třeba na tom Václaváku, tak tam jako hodně, hodně častý důvod, proč ti lidi tam byli, tak byl ten, že oni jako mají pocit, že když vlastně mluví, nebo že oni dají hodně na to, jakoby, jak to vypadá na venek. To znamená, když by nás ve světě, jo, že prostě Havel byl dobrý, protože jsme byli známí ve světě a chválili ho. Mm-hmm. Ale oni se nebudou zabývat tím, jakože když někoho chválí, jako, nebo když ten šéf bezpečnostní informační služby Koudelka, když dostal medaily od CIA, takže by jako se člověk měl klást otázku, že jako to asi není úplně jako dobře, ale oni to zase berou, jako, že prostě jo, super, my jsme chválili. Je to taková, řekněme, jako naivita, ale já to jako nehodnotím, já to spíš jenom se snažím jako to já taky vidět, ne, to já taky vidět ne. Z tohohle toho úhlu, ale jako z toho, trošku z toho nadhledu, jo, a takže oni často to bylo takový to, jako, že prostě nás jako neberou na tom západě, že taková ta, jako ještě pořád ta, jako ta romantická představa, že jako by nás tam měli všichni plácat po zádech, ale jasně. Já si zase říkám, že když mi někdo bude plácat jakoby po zádech, tak je otázka, jestli je to proto, že hájím jako svoje zájmy, nebo že hájím jeho zájmy, že? přesně. Tak dlouho plácá po zadech, až ho plácne po čuni, jak se říká správně moravsky. Tak, máme tu telefon, volá paní Jana. Takže hezký večer, paní Jano, jste ve vysílání. Dobrý večer pro vás, večer. Pane Hlávka, pro taky. Pana Peroutka. Ráda jsem ho poznala, aspoň po telefonu nebo po rozhlasových vlnách. Ano. A zdravím i pana Vidláka a posluchače. Já chci jenom reagovat k tomu, co říkal pan Vidlák teď. Tak ty mladí lidi, kdyby byli poučeni o ekonomice, tak by v životě na to náměstí nemohli jít. A v této souvislosti chci navázat. Vy jste říkal, že hledáte náhradu, že možno dát návrh koho jako hosta. No pak bych, kdyby se vám podařilo získat pana inženýra profesora Oldřicha Reinuše, jemu je to ročník 54, čili ten pán už buď bude v důchodu, nebo se do důchodu chystá. To znamená, že je zde prostě velká svoboda vyjadřování. Tomu pánovi už nejde o kariéru, jemu jde o pravdu. A kdyby se vám ho podařilo získat do těchto pořadů, aby vzdělával veřejnost, která někteří jsou tak nesmírně hloupí, že si říkám, jak je to možný, že je někdo tak hloupý, že nepochopil základní věci, tak by bylo vynikající, kdyby tenhle pan profesor se uvolil a měl jste ho jako hosta. To je všechno, co jsem chtěla říct. Já se jenom zeptám, paní Jano. Všechno je alfa omega, je ekonomika, to je o penězích. Všechno se motá kolem peněz a když tomu lidi budou rozumět, tak nepůjdou na nějaký takovýhle demonstrace. To máte pravdu. Já se jenom zeptám ještě, neutíkejte mi, jestli je to možné. Já pana Oldřicha Reinoš, no u mě utekla samozřejmě. Tak jak jinak, já vůbec neznám. Paní Jano, potom mi zavolejte, kdo to je, já vůbec nevím, a nějak na něj sehnat nějaký kontakt, ano? Takže asi tak. Dobře, další návrhy přijímáme. Tak, Honzíku, teď si na řadě ty, pokud k tomu ještě, jestli něco chceš říct, jakým způsobem to vidíš ty, právě tu ohromnou účast na těchto demonstracích, které se pořádají teď prakticky každý den, a Česká televize tomu dává samozřejmě velký prostor, přímé přenosy tam odsud a podobně, to se samozřejmě někde jinde neděje. Takže Honzo, můžeš. Moje představa je asi taková, že jestli najdeme v naší drahé vlasti o 10 milionech obyvatel zcela spokojeného občana se vším, co dělá naše veřejná správa, čímž má na mysli premiéra, prezidenta, senátory, zastupitele v parlamentu a tak dále, tak toho bych rád viděl.
Čili jinými slovy, na náměstí bychom jakoby měli být úplně všichni. Otázka je, kdo to organizuje, za jakým cílem, co se tam propírá a tak dále. A velmi souhlasím s tím, co říkal přede mnou Milan, že těch důvodů mají lidi obrovský kvanta. Někdo prostě jenom... Vždycky se najde důvod. Vždycky se najde důvod, protože někdo je prostě naštvaný na tu celkovou situaci u nás, například, že neuvěřitelným způsobem roste moc veřejné správy, která se na neustále plete do života, jsou to samé nařízení a tak dále a tak dále. A tak oni chtějí jít někde mezi lidi, vytvořit jakousi pospolitost a i poptat se těch lidí, co tam budou stát vedle nich, co si o tomhle myslíte a co si o tomhle myslíte. A možná, že někteří ani moc nedávají pozor, co tam nějaký minář vykřikuje, protože oni se potřebují setkat s lidmi. To je jeden z možných jakoby, důvodů, proč tam ty lidi jdou. Pak tam jsou lidi, kteří jsou, řekněme, nějak zmanipulovaní budiš, to taky, to je vždycky. A pak tam jsou třeba lidi, kteří částečně s něčím nesouhlasejí, částečně s něčím souhlasejí a chtějí se dozvědět, kam jakoby se to veřejné mínění sune, což se na takovýchhle větších demonstracích pozná. Jakoby, jo. Takže ono to zdaleka nemusí být tak, jak nám to mainstream jakoby předkládá, že to je jednoznačně proti Zemanovi a Babišovi a tečka. Tak to není. Aha. Je to, myslím si, projev našeho občanstva v tom, že oni se necítí šťastní, bezpeční a řekněme neregulovaní. Oni se cítí velmi regulovaní, se obávám. Aha. A potřebují se někde setkat s lidmi, kteří mají na to nějaký názor a vůbec to neznamená, že tam jdou proto, že fandějí tomu, co se děje na nějakých tam těch tribunách. Ano? Takže to si myslím, že... A tím pádem je jistý, že tam chodí i velice chytrý lidi, jako, jo? Nebo i vzdělaný, který mají věci v souvislostech, ale nemusí souhlasit s tím, co se tam jako povídá. To bych takhle doplnil. Jestli můžu. Jo, a jestli ještě můžu, než to zapomenu. Ano. já bych ještě doplnil další důvod, který samozřejmě, protože jsem jakoby předkládal vlastně ten, řekněme, nějaký jako ten úhel jakoby jiný, tak ještě jsem tam nezmínil vlastně ten jeden důvod, tu část lidí, která tam samozřejmě jde proto, protože je to pro ně jakoby výhodné, mají na tom nějaký vlastně zájem, to znamená, jsou, řekněme, v nějakém odvětví, které v podstatě, řekněme, je založeno na tom, že se něčemu takovému jakoby věnuje. To znamená, například se to týká různých grantů nebo různých jakoby projektů, politicko-neziskových a tak dále. Takže tam samozřejmě nejde primárně vlastně o Babiše a Zemana, ale tam jde vlastně o to, že se jako to shoduje, tento zájem proti Babišovi a proti Zemanu, že se to shoduje vlastně s, řekněme, s nějakou linií, kterou právě razí ti, co financují tyto projekty. Rozumím. To znamená, to je jakoby další samozřejmě motivace a řekl bych, že s inteligencí to ani tak jakoby nesouvisí v tomto případě. A pak je tam ještě to, co nakousla vlastně v tom telefonátu paní Jana, když se tam jako rozčilovala, že vlastně jsou lidi jako hloupí, tak samozřejmě tam ještě obrovskou roli hraje právě ten vzdělávací systém a to, že vlastně spousta mladých lidí, kteří procházejí tímto vzdělávacím systémem už dlouho, tak oni samozřejmě mají, nebo ten vzdělávací systém není jako neutrální, že by se samozřejmě věnoval tomu, čemu se věnovat má, to znamená vzdělávání, to znamená, že by učil ty děti jako psát, počítat a nějakému všeobecnému přehledu, ale míchá se tam právě hodně politiky. A ideologie spíš. Ideologie. Ano, ideologie. To znamená ne konkrétně, že by to jako se týkalo nějakých politiků konkrétních, ale právě toho
A řekněme, že se tam propaguje přesně to, co se potom propaguje i v těch médiích, takže jako logicky ti mladí lidé, když slyší to též ve škole a pak jim to opakují v těch médiích, tak prostě to berou jako... Jako to berou, potvrzení, je to je pravda, ještě samozřejmě. Nemají, ještě nemají takovou životní zkušenost, ale kdyby, řekněme, si uvědomili nebo měli důvod jakoby o tom pochybovat, co se jim v té škole říká nebo v těch médiích. K tomu právě se dojde až potom nějakou tou životní zkušeností nebo tím rozporem, když narazím na něco. Já vím, o čem mluvím, protože já jsem jakoby taky, a když jsem byl takhle mladý, tak jsem jako nevěděl, že by mohlo být spousta věcí ještě jinak, ale pak jsem měl nějaké ty zlomové momenty, nebo respektive když ten rozpor mezi tím, co se opravdu dělo a tím, co se o tom říkalo, nabyl, řekněme, nějakých velkých rozměrů. Mluvím konkrétně o třeba válce v Iráku, 11. září a těchto těch věcech. No tak pak mě to samozřejmě dovedlo k tomu bodu, že jsem začal o tom přemýšlet jinak, ale to si neměl dělat, to si neměl dělat, protože to si dopad. A prosím tě, Milane... Počkej, tam ještě krátce, tam ještě funguje vlastně jedna věc a to je zase ta lidská psychika, že prostě ono někoho, kdo ještě třeba není na to jako připraven nebo ustrojen, tak ono ho to dál jakoby nepustí, takže on samozřejmě má důvod o tom pochybovat, ale je to pro něj tak velký otřes, že on radši hledá ty důvody, proč to tak vlastně není, než by si přiznal, že to tak je. To je jasný. Obrana ega. No. Velká obrana ega. Já už to mám dlouho telefon, víš, proto jsem se snažil nějak přerušit. On tu volá pan Luft, čeká dlouho a už mu dochází kredit. Petře, prosím, tak rychle. Omlouvám se, pane Lufte. Tak to nic. Já zdravím oba dva pány, tebe, Pavle, a všechny diváky, posluchače. V tom mezidobí vlastně už bylo hodně řečeno to, co jsem chtěl říct. Já ale nicméně já jsem chtěl říct tu věc, že tady to, co bylo řečené, tak ty pánové v pozadí, ne ten minář, ale ty v pozadí, kteří vlastně to financují a všechno to jaksi podněcují, tak ty všechno tuhle to moc dobře ví. Všechno perfektně do puntíku ví. Že jsou tam lidi nevědomí, teda nevědomí, tak. Hlavně ty mladí jsou ještě nevědomí, že jo. Takže tohle to se všechno ví a teďko je ta důležitá věc, že ten, kdo dostane ty lidi na ty demonstrace, no tak ten má na to prostředky, všechny možný. Má hlavně finanční prostředky, má média, má všechno, takže není divu, někdo se podivuje, jak je možný, že oni to získají takový počty na ty demonstrace, na tuto a ta alternativa ne, no protože nemají prachy ta alternativa a nemají tak vymakaný to všechno, proč to dělají a na koho to směřují, kam ho chtějí zavést a tak dále a tak dále. Takže to pozadí těch struktur, který to organizují ze zhora, ne my nás, opět opakuju, to je jenom sval, který to vykonává, podržtaška taková. Loutka. Tak tam je třeba hledat to pozadí a pokud tam chodí lidi nevědomí, což si myslím, nechci nikoho s despektem ponižovat, ale je to tak prostě. Kdyby o tom přemýšleli a věděli, proč asi, kladli si otázky, tak by asi tam šli jednou, dvakrát a po třetí už by tam nešli. A to je všechno, co jsem tady je, chtěl. Tady je třeba rozlišit opravdu, jak říkám, mezi člověkem inteligentním a člověkem vědomým. Ano, to je opravdu velký rozdíl. Přesně jo? Tak, přesně jo? Tak. Opravdu inteligentní člověk, velmi inteligentní člověk. A nebo velice často, člověk. Nebo vzdělaný, ano. No, to je jedno s druhým. Ano, vzdělaný, inteligentní, to většinou bývá tak. Tak to je většinou velký problém. Ano, ten vědomý člověk kolikrát, ač je třeba nevzdělaný, jako ve smyslu, že nemá tak tolik škol, tak je na tom mnohokrát, ale velmi častokrát mnohem, mnohem lépe. Takže já skončím a budu poslouchat dál se rozvíjející debatu. Mějte se hezky. Dobře, díky, díky moc. Díky moc. Honziku, já dám slovo tobě zase teďko, ty k tomu určitě taky budeš mít nějaký postřeh.
Už z hlediska toho, zkus to trochu přirovnat k té kouli, jestli to jde nějakým způsobem srovnat, protože musíme neustále dávat nějaké srovnání. Tak o mně je všeobecně známo, že jsem velkým příznivcem takzvané přímé nebo alespoň kompozitní demokracii, což znamená, že taková demokracie se opírá o základní postulát, že nejvyšším suverénem je lid, neboli občanstvo. Ty mají právo rozhodovat absolutně o všem i o své vlastní zkáze, protože nikdo není tak chytrý, tak dobrý, tak geniální, aby mohl říct, já vás povedu, já budu rozhodovat o tom, co si máte myslet, já budu všechno prostě dělat pro vaše blaho, ať se vám to líbí, tam, nebo ne. Já musím tě přerušit, někdo tam má zase telefon poblíž. A dobře, tak prosím tě, vem to, já to pak když tak ukončím. Ne, někdo tam má poblíž telefon, buď ty, nebo Milan, a ono to tam zvučí neustále do toho, nebo někde okolo kabelu tam máš telefon od mikrofonu, víš, asi Honzo, ty, patrně, dej ho dálku. Je to lepší? No tak ono to dělá jenom chvílema, tak teďko to nedělá. Tak povídej dál, ano. Dobře. Takže momentálně je to tak, že na celém světě neexistuje demokracie, prosím. Dovoluji si tvrdit, že skutečná demokracie nikdy neexistovala, neexistuje, bohužel asi dlouho ani existovat nebude, protože takzvaná zastupitelská demokracie má několik, řekněme, dětských zabudovaných implicitních nemocí, které ji smrtelně ohrožují. A to vir, je to, já tomu říkám že, vir je tam. Ano, a to je totiž v tom, že jak chcete uplatit 10 milionů Čechů, to nejde. To se nedá, to je moc lidí. Ale když máme pár senátorů, pár poslanců, který rozhodují o zákonech a ty jsou nade vším, protože nemáme panovníka. To je jiná. Tak to je úplně jiná. Takže zastupitelská demokracie samozřejmě v jistou dobu byla lepší než diktatura. I když má taky svý mouchy samozřejmě a snad není v dějinách lidstva nic, co by nebylo hrubě, nechutně, zločinně zneužito. Takže i demokracie, tento pojem byl zneužit a je zneužíván do dneška a tak dále. Zase je třeba, já tě do toho skočím, zneužito. Kým zneužito? Nikdy to nebylo těma lidma. Se k tomu dostávám a dovoluji si opět citovat Amšela Rothschilda, dejte mi moc nad penězi a je mi jedno, kdo dělá zákony. A když si to dáte do souvislosti, velmi jednoduché příčinné souvislosti, že vlastně, když nemáme panovníka, je nad náma pouze zákon. Nad zákonem není ani prezident, ani předseda vlády, nikdo. Zákon je nejvyšší jakoby moc nebo nejvyšší opěrný bod. Další věc, která je postulát a nemá smysl o tom pochybovat, nejvyšší suverén je lid neboli občané. A najednou se ukazuje, že lidi, kteří mají prachy, a ty prachy, to nejsou prachy, které by někdo vydřel v truhlářský dílně. Těch nikdy není moc. To jsou prachy, které se dají získat tak, že se skamarádíte s těma lidma, který je mohou, který je smějí tisknout, obecně řečeno emitovat, tedy je dneska už poměrně málo tištěných peněz, je daleko víc těch virtuálních, které se v podstatě jenom nadspou do paměti počítačů. V podstatě to je to samé, ano. Tak, je to samé, akorát, že to nemá tu papírovou podobu, ale co je strašně podstatné, je to, že je to zcela neomezené. Tam není žádná limita. Ty, co mají právo tisknout peníze nebo ražby nebo prostě emise peněz, tak ty nemají nad sebou už nikoho. A to je ten bůh, jakoby, jo? A to je to strašný. Je tam mírná limita. Jsou to samozřejmě banky, komerční banky, které mají tu možnost tisknout ty peníze. A je ta limita, že jsou to ty rezervy, které mají, které musí mít. No. Ale oni v dnešní době jsou to asi 2%. Že jo? Narážím samozřejmě na Fed, asi 12 bank soukromých a tak dále. Tam řekl bych, že tam vedou ty nítě, jakoby, jo, ty hlavní opratě, ani ne nítě. Ty opratě, kterýma nás všechny dřeje pod krkem. Takže různí ty správní kamaráčasti a ty správní zájmy vedou k tomu, že někteří lidé mají prachy
tak obrovský, že když se rozhodnou, že je použijou nějakými už svými dávno osvědčenými způsoby, což jsou manipulace, demonstrace, všelijaký různý jiný převraty a tak dále, tak se jim to povede. Protože bohužel... Bohužel, Honzo, bohužel... Takový, že za peníze udělají skoro všechno. Ale ne, navíc, každý, ale... navíc, Honzo, ono totiž dneska je taková situace, že je těch peněz, že mají tolik těch peněz, že pro ně nemají reálný upotřebení. Tak velmi, velmi rádi je dávají přesně do takovýchto projektů. Ano. Já jsem k tomu rád dostal. Já myslel, že... peníze byly opřený o zlato třeba, nebo o něco pevného, o něco jaksi hmatatelného, čeho je nedostatek, tak relativně nebyla inflace. Dneska je inflace tak strašlivá a ta inflace vzniká právě těmi nadměrnými emisemi a co hůř, ty nadměrné emise se negenerují pro investice, třeba mosty nebo nemocnice, tak. Ale oni se, ty peníze generují pro nevládní organizace, pro neziskovky, pro všejaké zájmové skupiny, pro politické strany a tak dále a tak dále. A to je ta katastrofa, protože když si běžný občan, který chodí jaksi do práce, je zedník třeba, vydělá za rok, já nevím kolik tisíc, tak druhý rok už má o třeba 6 až 8 % míň toho, než si vydělá, protože inflace mu to zničí. Sice zákon České národní bance nařizuje inflaci pouze 2 %, ale pozor, on ji nařizuje, on ji netoleruje jako do 2 %. On to je cíl, to je cíl. To je zločin. Už to je zločin. Jako, to je cíl, to není nařízení, to je cíl. Jejich, aby peníze byly depozitní, to znamená, aby mělo smysl ukládat a tak dále. Takže tato inflace, která je generovaná mocnými lidmi, má negativní projev v tom, že se dají financovat různé rozvratné skupiny, že se jaksi poklid k práci dá destabilizovat a tak dále a tak dále. Čili to bych jsem chtěl jako poznámku a reakci na to, co říkal Petrův, že smysl má hledat to pozadí a ne figurečky, ano. A malinkaté panáčky, kteří jsou viděni na obrazovkách televizorů, ano. Protože to jsou jenom, jak on říkal, nebo ty svaly, jenom ty výkony, ano. Se předvádějí na těch obrazovkách, ale ty podstatní tahači, loutkoherci za ty opratě, tak ty jsou úplně někde jinde a jsou to ty lidé, kteří mají ty obrovský nadměrný peníze a mají absolutní dostatek, oni vůbec nemají žádnou limitu. Jako. A jediné, co se stane, že když oni těch peněz jakoby vytisknou nebo vytvoří mnoho, je, že my všichni schudneme. Mm-hmm. Že naše bohatství se tím zředí. Jo? To je ta na ale oni toho nich mají tolik, že je dají prostě těm, který uznají za vhodný. Oni mají tu slánku z pohádky, která je bezedná. Jo? Ano, přesně tak. To my máme velmi dno, každý máme dno. Moment, pánové, já už tady zase mám dlouho na telefonu Václava. Václave, prosím, si ve vysílání. Tak jenom v krátkosti, já bych tak nějak souhlasil i s panem Perojko, i s panem Vidlákem, dokonce i s váma. Ale to nebejvá prostě, zvykem já, u vás, pane Václave, tak si jsme si to vysloužili. Já si vlastně myslím, že ty lidi nejsou to ani nějak možná hloupí, ani to, ale možná, že jsou nějak taky možná osamocení. Teď se bavíte o kom, prosím, teď se bavíte o kom. Chtějí se prostě jenom jako ovečky dostat do stáda. Jo? Ono je to krásné, když prostě tam najednou okolo sebe vidí stejný blbce, jako jsou oni. Asi tak bych to řekl. Ale to je jasný. Jinak je prostě si myslím, že o těch lidech, kteří mají ty peníze, těch moře peněz, a já nevím co, je to prostě, u nich je to snad zábava, je to něco jako ruleta. U nich to snad není ani nic ve zlým. Prostě některý lidi chodí hrát ruletu, některý lidi chodí... Prostě, já bych to neřešil. Že někoho
jako jak si oblbujou. A prostě, ano, Václave, já bych to neřešil, tohleto, jestli to je hra nebo cokoliv jiného. V každém případě je to velmi škodlivá záležitost. Ano, ano. A proto ale to nemá cenu řešit, jestli to je hra nebo ruleta, nebo co, to je úplně ale jedno. Důležitý je, že třeba tomu zabránit nějakým způsobem, ano? Ano. Takže to si myslíme my všichni. Ano. Ale oni to dělají prostě ze svýho pohledu. To je jedno. Ale jinak bych vám všem třem přát krásné svátky, hodně štěstí v novém roce. Prostě když budete mít štěstí, tak budete mít i zdraví, budete mít všechno. Když nebudete mít štěstí, tak můžete být zdraví a utopíte se jako lidi na Titaniku. Díky, na své. Děkujeme, taky přejeme. Taky přejeme. Hezký Vánoce a šťastný nový rok. Tak, Milane, a teďko ty můžeš, prosím. Jo, já jsem si takticky tady udělal poznámku, protože samozřejmě už bych to nevěděl. Tak, to si udělal velmi dobře. Já bych jenom doplnil ještě, co vlastně tam nakousl Honza. S těmi, vlastně s tou inflací, nebo s tím, že oni emitují, vlastně ty peníze vydávají, tak o nich samozřejmě, no ono se jich vytváří ohromné množství, ale naštěstí, teda v uvozovkách naštěstí, ale není to tolik vidět, nebo není to tak citelné, protože když třeba se vrátíme do roku, já nevím, 2008 a od té finanční krize, co se dělo, tak jako by tam se tiskly vlastně biliony, nebo tiskly, oni se netiskly, oni se jako vytvářeli na počítači, ale to byly biliony dolarů. A kdyby tyhle ty peníze vlastně zamířily jako do oběhu tím klasickým způsobem, tak to by fakt už, jako jsme to vozili kolečkama, to by nemělo jakoby cenu žádnou tyhle ty peníze. Jenomže ono to funguje trošku jinak. Na jednu stranu to je negativní a na druhou stranu pozitivní, trošku pozitivní v tom, že oni se ty peníze vlastně, oni zůstanou jenom v těch vyšších patrech. To znamená, oni si vlastně použijou jenom ty korporace, jenom ty banky, jenom ty investiční různé fondy a tak dále. Takže oni, proto pořád vlastně rostou ty burzy, proto pořád jako ty indexy jdou nahoru, protože vlastně ty všechny prachy, co se vytvoří, zůstanou jakoby tam. Takže se tam hraje tohleto kasino, tohleta ruleta, jak by řekl pan Václav. A u nás dole se to tolik jakoby neprojeví, jako kdyby ty peníze šly vlastně do té reálné ekonomiky. Jo, ale samozřejmě ono tím jako zase potom to má jiné negativní důsledky, protože pak rostou ty ceny třeba těch, já nevím, nemovitostí, firem a vlastně jako je to takový jako umělej svět, kde neodpovídá hodnota a cena těch věcí vůbec jako realitě. Právě je to zdeformováno vlastně tímhletím. Ale chtěl jsem říct, že právě to jako, že jako je to špatné, ale ještě horší by bylo, kdyby tolik peněz opravdu zamířilo do toho oběhu, protože to už by pak jako nemělo vůbec cenu, ale jako samozřejmě je to destruktivní pro ten systém. A chtěl jsem jenom tohleto k tomu jakoby dodat. A ještě potom jedna poznámka k tomu, co říkal pan Václav. Že tam jakoby zmínil, že to pro ně je zábava. No, já si myslím, že ona to pro ně velká zábava není. Už ne. A ona ani nikdy nebyla. Jako oni třeba byli, jako oni jsou psychopati nebo sadisti. To jako, jo, ubližovali lidem nebo prostě neměli žádný zábrany a tak to je, nebo nemají to, to je všechno pravda. Ale šťastný, nebo že se u toho moc nebaví, nebo u toho nejsou šťastní, na to by jich vzali, protože oni samozřejmě mají strach, jediné strach, protože normální člověk, nebo jako relativně normální, tak jako kdyby měl samozřejmě tolik peněz, nebo stačí, kdyby měl třeba mnohem méně peněz, ale měl by jich dostatek, tak by mu to jako stačilo a už by se nikam nedral, nebo nějak by prostě fungoval normálně. Jenomže pokud vlastně jsou ty peníze jediným cílem, nebo tím bohem, tak nikdy nemáte dost.
To znamená, že ten cíl se pořád jakoby posouvá na té ose v čase. Ten nikdy nezmizí. To znamená, když jsou vaším cílem peníze, tak nikdy nemůžete jich mít dost. Takže když má prostě milion a jeho cílem jsou peníze, no tak bude chtít prostě miliardu. Když má miliardu, tak bude chtít to. Jako, když se třeba podíváme na našeho pana premiéra, tak ten prostě taky jako vypadá, že nemá ani na rohlík. Jo, jakože on se tak cítí, on se necítí prostě, že má dost. On prostě nemá dost, protože prostě on je orientovaný prostě na peníze. A to je jenom příklad, to se netýká jakoby samozřejmě jenom jeho. To se týká prostě všech těchto těch lidí, kteří nemají jako zvládnutý ten vztah penězům. Samozřejmě pak jsou lidi, ale ty fungují jinak. To nejsou prostě tyhle ty žraloci, ty oligarchové a tyhle ty prostě polozloději. To jsou prostě lidi, kteří třeba, já nevím, založili něco. Jo, začali dělat něco. Ne proto, že chtěli prostě někde ukrást nebo vydělat miliardy, ale dělali něco, co je prostě baví, co je uspokojuje a začali třeba něco vyrábět. A bylo to užitečné pro lidi a je to prostě bavilo, tak to dělali prostě dobře, dělali to líp a prostě vydělali ty peníze jako druhotně. Oni to nezakládali s tím, že budou prostě miliardáři nebo milionáři, ale prostě dělali něco, co pro ně má smysl. A to je velký rozdíl, protože když takový člověk, který vlastně od začátku tím prošel, tak a všechno to prostě budoval, tak on si těch peněz váží, on zná jejich hodnotu a ví, co si má koupit, do čeho investovat. On prostě neutrácí jako blázen, on si nekupuje jachty a paláce, protože zná cenu těch peněz a ten jako rostl spolu s nimi. Takže on pak je úplně, úplně vlastně jiný, než tyhle ty, jako, co se prostě přisejou na ty dotace a na ty fondy, kdy prostě oni mají miliardu, 10 miliard, 100 miliard a furt je jim to málo. Je to prostě velký rozdíl vlastně v tom, jak ty lidi fungují. A když někdo opravdu má zdravý vztah penězů a prostě budoval to a váží si toho, tak to jsou, jako i kdyby byl sebe bohatší, tak na něm to nepoznáte. On je úplně normální a chová se úplně jako to. A taky jsem poznal pár takových lidí a jsou ale úplně jiný než tyhle ty zbohatlíci, kteří jsou v té politice. Malinkou poznámečku. Když jsi mluvil, Milane, o tom strachu těch predátorů nebo těch extrémně mocných lidí, tak já bych řekl, že jeden z jejich strachů je, že pokud nebudou vytvářet ten neustálej strach u těch pracujících lidí, užitečně pracujících lidí, tak by mohla nastat situace, že ty užitečně pracující lidé jim jakoby přestanou stavět letiště, dálnice, mosty, nemocnice, všechny ty facilities a tak dále. Takže oni se bez těch dělníků, techniků, lékařů a tak dále neobejdou. Přesně, a oni vědí, že je nenávidějí, protože vědí, že oni si žijou naprosto nezaslouženě nad poměry. Oni nevytvářejí vůbec žádné hodnoty. Vůbec žádné hodnoty nevytvářejí a jenom parazitují. To jsou ryzí paraziti. Ty lidi, kteří jsou přisáti na ty miliardy, to mám na mysli, jo. Jako nezávidím milionářům, podnikatelům, kteří začali v garáži a dneska mají fabriku o tisíci zaměstnancích a vyrábějí něco užitečného, jo. Tak to popřed nima já jako sundávám klobouk, protože oni pořád vytváří užitečné hodnoty, to je fajn. A vůbec jim nezávidím jejich bohatství, naopak jim ho velmi přeju a dokonce jim přeju, aby jim jejich peníze nedegradovaly inflací například. Aby si nemuseli brát úvěry, aby si mohli dát každý rok nějaký prachy stranou a pak, když jich budou mít dost, tak postavit třeba novou fabriku nebo něco, postavit most, nebo já nevím, něco užitečného i pro ostatní. Takže to je opravdu veliký rozdíl mezi lidma, kteří vytvářejí užitečné hodnoty. A je to úplně jedno, jestli je to kominík anebo pan továrník, ty jsou fajn. A pak jsou to, ach bože, jak já rád bych použil nějaký vulgární slovo, ale nemůžu, protože jsme v rádiu. Ale pak už je 2 minuty po 10. No to je jedno, to jako žádný slovo není dostatečně sprostý, abych označil ty lidi, kteří jsou ryzí paraziti, kterým je úplně jedno, jaký následky budou mít jejich činy. Oni klidně rozpoutají válku, oni prostě možná způsobí i nějakou jako jinou katastrofu a jim to úplně šuma fuk, protože jejich hlavní cíl je, jak říká Milan,
ovládat ty prachy a ještě další ještě nad těma penězma, protože to je jenom prostředek, je moc. Ano. Honziku, a ta moc je tak opojná pro některé lidi, že jsou úplně nesnesitelní. Oni se opravdu navenek tváří, jakože jsou, že jenom mějí do pěti počítat, ale oni bez toho by chcípli. Oni potřebují kurz někoho peskovat, někoho buzerovat. A k tomu je třeba i dobrý to úřednictvo jim, jo? Protože úředníci vymýšlí další a další hovadiny, jak zbuzerovat lidi. Já tě musím stopnout už. Už tady dlouho čeká zase posluchač na telefonu, pan MP volá. Hezký večer. Prosím, jste ve vysílání. Tady je váš MP, oblíbený. Ano. Zdravím vás, dobrý den. Otočil bych list, jo, k něčemu důležitému a praktickému. Ano, to jsem chtěl. Dobře. No, určitě se vám všem líbí prasopes Řeporýský, starosta. To zrovna důležitý není, teda bych řekl. Nevím už Prahy, jak je, no prostě Řeporyje. Řeporyje, no. No, prasopes Řeporyje si Plavrová, no, je blázen. Prasopes. No, teď jsem se na to vás právě chtěl zeptat. Já jsem totiž dneska poslouchal konkurenční svobodné rádio pana Kapala, a tam jedna paní povídala ve zprávách, že už je proti němu ze strany jistého českého renomovaného právníka, teď si nespomenu na jméno toho pana právníka, sepsáno trestní oznámení a prý to trestní oznámení je podepřeno řadou organizací a osobností a tak dále. A hodlají ho teda žalovat právě za ten výrok, že pověsí Lavrova. Já jsem viděl ten rozhovor prasopsa s ruskou televizí Zvezda, to je tady armádní, a tam ti dva pánové s ním vedli naprosto pohodový, seriózní a kultivovaný rozhovor, což s takovým zmetkem je opravdu problematické. No a on ve finále řekl, že Lavrova určitě pověsí a že s Putinem, co udělá, to si ještě rozmyslí a tak dále. Takové ty jeho trapné. Já to považuji za exhibicionismus chorého člověka. Samozřejmě, no ne, on chorý, možná těžko říct, ale prostě je to nadprůměrně inteligentní hajzl, který se tímto způsobem. Ano, přesně tak, souhlasím. Exhibicionisticky zviditelňuje, protože mu jde o koryto, že kterého čekám. Až skončí jako starosta, tak si tímhle s tím jako se prostě zpět ještě k lepšímu žlabu. Ale on totiž tím, že vlastně teďka prosadil v těch Řeporích to, že se bude stavět památník Vlasovcům, tak on tím vlastně propaguje SS Waffen, protože Vlasovci přímo, jako ta ruská osvobozenecká armáda Vlasova, ona přímo spadala, nebo byla součástí SS Waffen. To víme. Takže mě právě zajímá názor těch dvou pánů, pana Vidláka a pana Piroutka. Oni teda bohužel ani rezně nejsou právníci, ale jestli si myslí, že by to mohlo mít nějakou šanci, že by prasopes skončil v base. Já bych byl teda nevýslovně šťastný, ale to je právě ta moje otázka cílená, jestli si myslí, že je reálná šance, aby to takhle dobře dopadlo. Tak, počkejte ještě chviličku na telefonu, jo. Protože co se nestalo? Vy jste tady řekl, jak prasopes tady měl takové vyjádření, že by věsil někoho. A teď se koukněte, co se stalo tady. Já jsem tam dal správně tadyhle Filipa. Na předsedu komunistů Vojtěcha Filipa podal šéf brněnské iniciativy trestní oznámení kvůli jeho výrokům. On totiž řekl, že Milion Chvilek a jejich činnost by mohla mít souvislost s tím virem, který byl zaveden do té benešovské nemocnice a ochromilo to nemocnici na 14 dní, do té počítačové vir. Na toho se podává trestní oznámení i za takovou věc. Takže tady vidíte, jak jsou stejné měřítka. Ano, on jenom se zmínil, že by to tak mohlo být a že tam dal nějaký důvody, ale ten prostě řekne tvrdě, že by věšel a hotovo. Jo, takže to jen tak pro zajímavost. Jenomže trestní oznámení je něco jiného, jakoby, protože to může podat každý na každýho. To je pravda. Můžu podat prostě na tebe, že řekneš něco, co se mi nelíbí. Ano, to samozřejmě. Prostě může to dělat kdokoliv a to je prostě úplně jako zvrácený, protože tady v té zemi opravdu každý podává trestní oznámení a v podstatě tím paralyzuje celou justici. Protože než to jenom oni vlastně vyřídí, protože třeba to je to stejné, jako jak se tady pořád někdo jako udává. Milane, to je naprosto jasný. Počkej. No, není asi evidentně.
Počkej, to je úplně jasný. Tady zase ale vidíme, jak funguje mainstream, jo? Tady jsem to chtěl spojit s tím, s tou funkcí toho mainstreamu. Ano, třeba jsou to stejné záležitosti, ale jedno mainstream okamžitě tady vystaví, udělá z toho kauzu jako blázen a druhý mu prostě nezájem, jo? Tak o to tady jde, jo? Rozumím. Já jenom jakoby jsem chtěl říct, že to trestní oznámení nemá žádnou jakoby to... nějakou vypovídající hodnotu, ale aby já jsem se chtěl právě dostat tím k tomu, co pan Empík se ptal, co říkal. A já myslím, že jako, nebo to jako samozřejmě jako nemá to cenu, nebo teda nemá to šanci jako na to, že by za to šel někdo do vězení nebo tak. Samozřejmě, ten dvojí metr tady je, tak, ta politická hra se hraje, to znamená, kdyby prostě někdo řekl to, co řekl Pavel Novotný, kdyby to řekl na jako někoho, na koho se to smí říct, nebo respektive na koho se to nesmí říct. Nesmí, třeba na Macrona. Tak samozřejmě by jako nemyslím si, že by šel do vězení, ale jako rozhodně by... Zase média veřejnoprávní by okamžitě zašla ječet. Nebo ten mediální tlak by byl obrovský a v podstatě by se to mohlo zvrhnout v mediální lynč, to jako samozřejmě víme, jak tady to funguje, ale jako reálně tenhle ten Pavel Novotný, to jako samozřejmě nic z toho jako nebude. A tady je ještě jako jedna rovina a to je jako, já nechci, abych zase se dostal já do nějakých jakoby potíží, takže spíš to řeknu šalamoucky. Položím otázku. Věří tady někdo tomu, že tady existuje nějaká nezávislá justice? No, já nevím, proč se směju. Já jsem přesně tuto otázku chtěl odpovědět panu Empíkovi. Touhle otázkou, jako tím způsobem, jako já vím, že se to nemá, že to je takový trochu jako podpásovka, jo, odpovídat otázkou. Ale přesně tohle jsem se chtěl, jako já zeptat pana Empíka, jestli si myslí, jestli tady je nezávislá justice, nebo spravedlivá, nebo já nevím. Jako no, justice nemá být nezávislá, justice má být volená občany, pozor, jo, nemá být jmenovaná. Tak Honzo, to samozřejmě jako nesmí nikdy být, protože jako to by podkopalo celou demokratickou celý řízení. Jsou ty v Americe souvolení, pozor. Tam je to zase, řekněme, ovlivňováno jakoby jinak, nebo protože zase, ono to samozřejmě v těch filmech to vypadá jako dobře, protože tam jsou všichni čestní a poctiví v těch filmech. No je to ještě ale... taky blbě, jo, ale je to malinko lepší, než když jsou jmenovaný. Jako no tak... jasně, ale zase, vem si, hele, prostě ten, kdo má, zase se vrátím k tomu, co jsi říkal předtím, ten, kdo má moc a peníze, tak si prostě pohlídá to úplně jako formálně v jakémkoliv jakoby tom způsobu. Jo? Takže on to ten musí být eliminováno. Moc, peněz a pak to může fungovat. Když se a navíc ještě jako já, když mluvím o demokracii, tak mluvím vždycky o objektivně informované demokracii, to znamená demokracie, ve které je povinnost veřejně podávat úplné a pravdivé informace. Ale takže o tom nemluví samozřejmě média. To jsme o pár století dál asi, nebo o pár desetiletí. Jo. Ano, o tom ale nemluví zase média. Ty mluví o této současné demokracii. Ano, momentální situace je teda tristní a odpověděl bych panu Mempíkovi přesně touto otázkou, kterou dal nakonec. A ještě jenom dodat, k tomu by se asi slušilo, že, ale já si myslím, že jako za tohle by jako neměl objektivně jako nikdo jít jakoby nikdy sedět jakoby, protože jak se vždycky někdo něco dneska řekne a hned mu za to hrozí tyhle ty věci, tak já si myslím, že si říkat každý může jako co chce, pokud evidentně jako to není myšleno jako vážně, nebo není to jako reálné uskutečnit, protože teď mě fakt pobavilo to, že si jako že si chce rozmyslet, co udělá s Putinem. Tak no, on si hraje na císaře a pána slunce. Mě to fakt pobavilo, to se fakt nesmí brát. Pánové, než vezmu ten telefon další ještě, tak to ještě přečtu, co vlastně ten Filip, ten předseda, řekl a řekl to na 9. ústředním výboru KSČM, čili na soukromém, dalo by se říci, ve kterém mimo jiné řekl, tak si naskoušeli jako milion chvilek dostat lidi na Létnou, sice trochu nafoukli počet účastníků, ale přesto jen se jim to podařilo.
Těch lidí tam bylo poměrně hodně. Teď si vyzkoušeli blokádu hlavního nádraží, to bylo minule, kdy vlastně šli na hlavní nádraží a tam otravovali lidi, ano, blokovali to tam. A taky si vyzkoušeli kybernetický teroristický útok na nemocnici a zatím jim to prochází. Tak za tohleto, co řekl soukromně na sjezdu svém KSČM, tak ho prostě někteří, tadyhle ty havlisti, mimochodem víte o tom, že Havel má zase výročí a že zase je glorifikován v televizi, ukazují, jak se ty lidi scházejí všude. Já jsem teda vždycky tam viděl tak maximálně dva, ale neskutečně se schází, neskutečně vzpomínají, co pro nás ten pan soudruh Havel udělal. Tak a teď tu máme ještě pana Václava jednou. Sice už tam popřál k Vánocům, já jsem si myslel, že to, tím to skončilo, ale je vidět, že chce popřát ještě jednou. Tak prosím, pane Václave. Ano, já bych tak nějak jenom konstatoval to, že prostě, jestli někdo si myslí, že o našich soudech něco, tak já si myslím, že stojí za ne jedno, ale dvě hovna. Ale to je jedno. Za komunistů, když jednou jsem v pracovním soudu, jsem prostě se obrátil osobně a na soud a de facto mi bylo podnikem zajištěno, že prostě ano, je to v pořádku a odejdete. Tak mi tu ránu absolutně tam prostě popravili. Šel jsem po plzeňském náměstí a nějak tak jsem přišel na ten roh a teďka vidím advokátní kanceláře. Přišel jsem tam a našel jsem advokáta nějakého pana Poledného. Pane Václave, já bych takové osobní věci jsem netal, to zajímá možná vás, možná je to zajímavost, ale co z toho je, ano, řekněte výsledek, co se stalo. Pravdou je, že tenkrát jsem byl okamžitě, to bylo během, díky advokátovi jsem byl okamžitě jaksi propuštěn ze vším. Když jsem se soudil s Biskou, tak jsem vyhrál první soud. No, napřed mi říkali, že prostě nemusím mít žádný jiný, že můžu být kdokoliv. Nakonec já jsem se vybral svého bývalého šéfa, který měl prověrku, protože tam samozřejmě všechno bylo pod tajným. A de facto vyhrál jsem první soud a najednou se mi objevilo, že to... A měl jsem dostat, já nevím, nějaký odškodná, něco to. A dohodli jsme se tam. A de facto za 14 dní přišlo, že druhý soud, a ten jsem prohrál a byl postojný. Zaplatil jste vy a podobně, to je mi jasný. Dobře. No, takže soudy prostě dnešní republice nemůžete... Nemůžete na jednom případu takto hodnotit, ale samozřejmě obecně to víme všichni, že to tak je. Zkuste všechny případy, které tady se staly. No, to ani neříkám. Ale já mám taky takové zkušenosti s tím. Děkuju moc, pane Václave, na shledanou. Jenom doplním. Myslím si, že soudy nebo jako fungování soudů není závislé na společenském zřízení, na režimu, vždycky funguje špatně. Jako nemyslím si, že by to bylo jako rozdíl a vždycky je to zmanipulovaný, vždycky. Vždycky to nahrává prostě tomu vládnoucímu establishmentu. Neexistuje nic jako nezávislý. Ano, vždycky to nahrává tomu. To je i vidět, kolikrát v těch rozsudkách toho, já nevím, ústavního soudu, nebo tak, že jo, protože to by člověk řekl, to není možný, aby to prostě tady to... Ne, když by to prostě bylo jakoby proti současnému demokratickému zřízení, a byla to zásadní věc, nikdy to nevyzní tak, aby to bylo proti tomu. Ano. Ale my to máme tak, ono je to tak skvěle navíc udělaný, to je tak promakaný, že ty zákony jsou napsané tak, že se prostě podle potřeby dají vyložit oběma způsoby. Tak i tak, pro i proti. To znamená, když je to potřeba, tak se to obhájí a když to není potřeba, tak se to udělá naopak.
A tak jsem přestal slyšet Pavla. Já jsem teďko neslyšel, protože jsem tady domluval hovor další, takže aha. Já nevím, o co tam byla řeč. Takže máme do vysílání posluchače z východních Čech, prosím. Dobrý večer, zdravím vás všechny tři pánové. Mám jenom takovou krátkou poznámku, jak hledáte za pana Piroutka někoho, tak já bych měl tip. Tak říkejte. Já bych byl pro pana Oldřicha Lukáše. Velký vlastenec, férovej člověk, a takovej srdcař a dobře taky vypráví prostě a myslím, že by to byl taky přínos. Já nevím, jestli ho znáte víc. Znám ho osobně. Ano, já taky, protože je tady z Plzně dokonce, takže kolikrát tady už byl ve vysílání. Já jsem ten tip na něj měl taky, byl to jeden z tipů. Ano, takže dobrý, super, díky. Má taky knír jak pán Piroutek. Vím, znám ho dobře. Dobře, takže já ho budu kontaktovat. Ještě mám takovou poznámku ohledně České televize. Jak jste říkal, že bychom se taky o tom měli trochu bavit. Dneska jsem viděl nějaký video, já jsem pak už nemohl najít, nevím, jestli z toho někdo neviděl, týkalo se ty soutěže Stardance, jak ty tancovali tam, že jo. Tak tam vystoupil pan generální ředitel Dvořák před všema, takhle tam stály ty páry a prostě tam vykládal, jako poděkoval a zabrousil do politiky a vlastně říkal něco v tom smyslu, že máme jako dobré a špatnější politiky, nebo ty, kteří nám víc vyhovují a méně, no a že by bylo ve volbách jako dobře do příštích se zamyslet, no a zvolit si ty, kteří nám víc vyhovují, ty dobré politiky. Asi samozřejmě myslím, že si narážel na SPD a asi na KSČ, kteří jim neschválí to hospodaření jejich České televize. Takže takhle on vlastně už vyzýval lidi, dá se říct, takovýmhle způsobem, koho by měli a neměli volit, což je úplně něco neskutečného. Má tu možnost, dělá to. Je smutný, že tu možnost má a že to dělá a že si to někdo nevšimne, že si to asi všimnou, ale že někdo nemá tu sílu tohle tomu zabránit. Ještě malinkou poznámku jenom k tomu Novotnému Pavlovi, jak tady funguje ten dvojí metr. Pamatujete si, jak pan Okamura mluvil o těch letech? Taky, a už taky, no, samozřejmě. Jak se mohli všichni ten debil blok, jak se mohl úplně zbláznit, jak úplně byli šílení z toho, žalovali ho všechno a tenhle ten fašoun prostě tady vyzdvihuje fašismus a jakoby se aloruje a nic se neděje. Z těch lidí z demobloku, že jo. Ty ani nehlesnou, ale co je smutnější, že ani SPD nehlesne. Mě ještě při té příležitosti napadlo taktéž pan Adam Bartoš, myslím, a ty jeho demonstrace, co tam byly, jak tam nesli jakési ty šibenice nebo co, velký problém, taktéž z toho ohromný, žalovali je za to taky. Tady nejde o šibenice, tady jde rovnou o popravu, rovnou bude říkat, že by ho zavraždil. No tak, sakra, to kdyby tam řekli, tak já nevím, co by se stalo. Evidentní. A je to věc médií, protože pokud média na to nepoukážou, tak bohužel ta justice ani náhodou vždycky nejdřív musí začít ta Česká televize s tím někoho napadat, někoho obviňovat a pak se toho teprve chytne média, justice. Jo? Všimněte si toho, nikdy to není opačně. Takže tak asi jo. Tak. Mějte se pěkně, dobrou noc a jdu poslouchat. Dobře. Dobrou. Fajn. Tak jo, já bych byl pro hodit tam jednu písničku. Co vy na to? Ano. Máme sice toho ještě dost, ale zkusme si trochu odpočinout od toho, abychom tam pustili na Honzovo čest takovou jeho písničku, když je tu teda dnes naposled, tak tam hodíme písničku od kapely G-Spot, což je jeho kapela. Složil to Pavel Šejvo, tohle tu spadbu úžasnou. Ano, a jmenuje se to Galimatiáš a já to tam zkusím nějak pustit, snad mi to půjde. Tak jdeme na to. Galimatiáš.
kroky plynou. Neptej se, to tě vidětí. Kdo asi zažehnul ten plamen a kdo ho uhasí? Já si to hasím čár nežár, trochu se směju, co já vím. Ten oheň hasí, noha bosá, prostá mokasí. Bát se nemusí. Prohnatá rulínou, krátce odsud plikou otáčí. Ležet mandolínou, co tva namícháš, si golim odjáš. Hasím čár nežár, trochu se směju, co já vím. Ten oheň hasí, noha bosá, prostá mokasí. A se nemusí. Klidně se na nitku režnou, rad propastí zavěsí. A když to volí, buď mi nežnou, bát se nemusím. Bát se nemusím. Prohnatá rulínou, krátce odstup plikou otáčí. Leže s mandolínou, co tvar namíhá. Takže jsme tu zpět po písnice. Já nejdřív vezmu teda telefon, myslím, že volá kdo? Petr? Ano. Ano, Petře, takže jsi ve vysílání rovnou, mluv. Já bych jenom ještě po druhý krátce takový ten... Máš tam koštěný radio, veď? Ty se rád posloucháš, víte to se. Takže vypnout to rádio. Neví jak. Moment, já si to... Uteď s telefonem pryč radši. Tak, už jsem to stal. Ještě bych chtěl jednou krátce, tam, jak bylo o tom Stardance, jo, tam jsem se všiml, já se na televizi teda nadívám, ale shodou okolností jsem něco šel řešit s ženou, takže ona se tam na to civěla, tak jsem tam byl v okamžiku, kdy Marek Eben, a to je ten detail, protože ďábel je skrytý v detailu, tam byl právě ten Dvořák a tyhle ty všechny celebrity všelijaký, a Marek Eben, tam, on tam byl ten Karel Kovář,
který mu říkají Kovy. A on tam řekl, že hrozně rád, že tam ten Kovy je a že ten Kovy je ten mladý muž, který vzdělává tu naší mladou generaci. No výborně, Marek Eben, on tak je takový... Tak to tam napálil, ale úplně nahulváta před tím Dvořákem a před těma všema celebritama. Jo, přitom víme, co to je zač ten Kovář, ten Kovy, jako jo. No, on je takový obojetnej trochu, takový lehce obojetnej, ale dobře, tomu nebudeme brát. On jede podle scénáře, vzdělává ty mladý lidi. Že? Ano. Takže to jsem si říkal, tak i tady ten desetiletý pořad, který už je, já nevím, já nebudu nějak se o tom vyjadřovat. Já bych to nazval hrozným způsobem, ale to je jedno. Takže tam jsem se všim toho detailu. Takže oni to mají zmáknutý po všech stránkách. Takže já skončím, jinak bych chtěl popřát panu Piroutkovi, vzhledem tomu, že tady končí, hodně energie na svý další zájmy, potažmo možná koule. Ano, určitě, kvůli tomu. Určitě byl významným tady přispívatelem a šiřitelem bezvadných pohledů a postojů, názorů. Takže a dál přeju i Milanu Vidlákovi, i tobě a celému ansáblu Svobodného vysílače. Krásný svátky, hodně zdraví do nového roku. Takže no, to jsem chtěl hlavně taky tento můj vstup k tomu využít. Petře, neutíkej mi ještě. Nemáš někoho ty taky, kom by si věděl, kdo by mohl nahradit? No, já takhle zvoleně teďko musím o tom popřemýšlet. No. Když už člověk někoho navrhne, tak by to mělo mít nějakou váhu. Že jo? Tak a proč se ptám? Protože ty jsi byl jeden z adeptů, o kterém jsem uvažoval já. A teď o tom tak trochu uvažuji. Zatím nic neříkej. Nejsem tak erudovaný, ne? To je zodpovědnost určitá. Tak. A ty se určitě nebojíš, to já vím dobře. Dobře, víc o tom nemluvme zatím, jo? Jasně. Tak fajn. Tak jo. Mějte se hezky, díky moc. Tak, Milane, ty jsi říkal něco o tom Kovim, protože to můžeme taky spjat s mainstreamem, protože on s tím má něco společného. Víme, kdo ho platí, jak ho hezky platí. To jsi myslel vážně, nebo jsi to myslel ironicky, že je... Ne, jsem to nemyslel ironicky, on je fakt skvělý. Jako on je talent, ale akorát problém je v tom, že tento talentovaný člověk je zároveň pomatený člověk. No? On to dělá dobře, ale pomateně. Ale to jsou jakoby zase samozřejmě dvě roviny. Mm-hmm. Jakoby s tím, jakoby co on vlastně umí, jak dělal ty videa. To je prostě fakt jako úžasný, jak to jako dokáže. Já jsem některý ty videa jako koukal, fakt je to dobrý. Až na ten obsah, co forma je dobrá, ale obsah je problém. A já teď nemyslím ty videa, co dělal prostě potom pro ty, jo, jako když ho oslovili. Já myslím ty svoje, co dělal, jo, to, co prostě on jakoby vytvářel, to, co prostě s čím se jakoby proslavil, co z něj udělalo vlastně toho nejlepšího youtubera. To nemělo nic společného s ideologií ani s politikou? Ne vždycky, ne, vůbec, jako on tam dělal prostě... O čem tam mluvil, jako... prosím tě, to ani nevím, já jsem vůbec neznal prostě, nic takového. Po všem možným, když on třeba udělal tu úžasnou parodii na ten hit, který měl asi miliardu zhlédnutí na YouTube, prostě za nějakou krátkou dobu, to Despacito, tak on na to udělal prostě fakt skvělý text. Jako úplně vystih to, jako udělal parodii, on dělal různý zábavný videa, jako různý žánry, fakt jako to jsem musel obdivovat, jako jak je dobrý v tomhle, ale jsem... Počkej, na nějaký hit hudební on složil něco? Ne, to nesouvisí, to, že prostě teďka se o tom... Ne, počkej, to byl nějaký hudební hit, nějaká melodie známá, ano, a on na to složil nové slova, jo? Jo, ale udělal fantastický na to jakoby klip a celý to video prostě jako kreativně... Ale ta melodie tam byla, jasná, jo? Ta melodie toho původního tam byla, jo? No, a jako... O co mi jde? Protože v okamžiku, že to je zase na YouTube, že měl takový shrnutí, v okamžiku, když
my tady uděláme, říkám jenom to, když tady nějaká kapela složí písničku, která je melodii nějaký známé písničky, ano, a já to dám na YouTube, tak mi to okamžitě z YouTube vyhodí. Jo, i když to není přímo jako interpretovaný, ale proto se ptám, jestli to byla přes... Jak o souhlas tady nejde absolutně. Souhlas mít vůbec můžeš nebo nemusíš, to je úplně jedno. To osu nezajímá. Ano, okamžitě to vyhodí. Proto se divím, že jestliže tam byla nějaká melodie, která byla někde, jak si to, tak jak je možný, že to tam zůstalo, nám to vyhazují? No tak... Zase dvojí metr, jo? Zase dvojí metr. Tak. Dobře, tak já už to nebudu protávat, jenom vlastně vždycky je třeba vlastně jakoby neupírat těm lidem, to znamená jakoby neponižovat jenom kvůli tomu, že mají prostě nějaký jiný jakoby názor nebo dělá něco jiného. Já odděluju to, já to dokážu oddělit a myslím si, že by bylo dobré to jako dělat častěji v té dnešní společnosti, protože vlastně se to strašně jako všechno polarizuje, prostě on si myslí něco jiného, tak je to debil. A to, takže on je prostě mladý, dělal tohleto a toho proslavil. A samozřejmě ta druhá rovina je, že s tím přicházejí vlastně nějaký jakoby jiný věci, vlastně nějaký jakoby tlaky, oslovují ho různý lidi, on se pohybuje v nějakém prostředí a to už je samozřejmě věc druhá. Zlovili a na tohle toho prostě najali a s tím jakoby můžu nesouhlasit. Ale prostě jako respektuju vlastně tu jeho profesionalitu a samozřejmě to, co dělá nebo proč dělá, to už je jakoby věc jiná a to už se mi třeba líbit nemusí, ale nechtěl bych kvůli tomu jakoby říkat třeba, že je špatný nebo že to nemůže. On je dobrý a bohužel třeba je, jakoby spolupracuje na, si myslím, věci. Otázka je, jestli je to tím, že je fakt jako mladý a řekněme, myslí si, že to dělá jakoby dobře, protože on to dělá i tak jako profesionálně dobře, ale myslí si, že podporuje dobrou věc a třeba do toho tolik nevidí, anebo jestli prostě ví dobře, co dělá, to nevím, to bych si netroufal odhadovat samozřejmě... a to už je na jeho jakoby vnitřním nastavení, takže to asi tak. Ale všem, jako, já za tím vidím zase tu druhou věc, jo? Že prostě, když to udělá někdo jiný. Jo, a není tak to, samozřejmě. Tak je problém okamžitě a ruší tě všechno, ruší tě kanály a to porušuješ autorský práva a tam jo. To nevadí najednou, jo? Tak. To bohužel je tak a jakoby to samozřejmě ukazuje na to, že tady vlastně... Že ho někdo podporuje, že někdo stojí za ním. I tenkrát někdo za ním stál. No musel prostě, jinak by mu to museli vyhodit taky z toho YouTube. Ale obecně vlastně, jakoby, když se zařadíš do toho tábora, který jako má tu většinu, nebo který je jak bych to řekl, propagován, nebo který je v kurzu, tak samozřejmě jako ti projde... No, takže to muselo i tenkrát mu to projít, protože byl zařazený v tom... Ale zase, já nevím, jako třeba to bylo nějak jako oficiálně jako domluvený, protože já třeba... Není možný to oficiálně domluvit, nejde to prostě, jo? To je to bohužel, to když nějaká kapela řekne, my hrajeme tohleto, je to sice kopie nějaký písničky, máme na to vlastní slova, a já ti dávám svolení, že to můžeš hrát, můžeme dávat tisíckrát svolení. Ne, neexistuje. Jo? Tak si to pak najdi, je to na to despací, to je to zajímavé, tak to můžeš pak prozkoumat. No ne, tady jde o to, že prostě, co abych s tím zkoumal, prostě je to jasný. Tak, a máme tu další telefon. Čestmír volá. Čestmíre. Jo, dobrý, takže zdravím všechny moderátory, abych to měl rychle teda za sebou. Tak, výborně. Jinak děkuji ti za tu začátek té vložky, jak se ti rozbije brýle, člověk má vždycky radost, když se někomu něco stane. No, už mě se volají, počkej, dobře. Koukněte se tady, jak se mi ulomily potvory. No, já vím. Tak, teď bych chtěl ještě říct, že to, jak ti to smazali z YouTube, tak... Už jsou tam další mazadla, příklad dneska se zase smazalo všechno, jako Československo má talent, tak všechno z té Primy z roku 2019 je pryč a už je to jenom na iPrimě, jo, takže na YouTube už to taky nenajdeš. A tak to je něco jiného, No, dobrý, a budu ještě jsou tam jiný.
Já bych chtěl teda říct, že je to škoda, že pan Jan Piroutek jde pryč a já bych teda měl na něj náhradu, že víš jakou, že by mohl pan zase, jo, jako Piroutek Jan, aspoň jednou za 3 měsíce se připomenout tady vždycky. Mně se líbilo, jak jsi řekl, že bych mohl. Ne, no ne, rozumíš, jednou za 3 měsíce tak. By se tady měl ukázat, abychom na něj nezapomněli. To on se ukáže. Zase nová tvář. To on, jo, se ukáže určitě. No, jestli tak, pokročíme tak, nějak na té ústavě a budu mít o tom co říct, tak rád jako vystoupím. Nevím, jestli to bude nejvhodnější zrovna v tomhle pořadu, ale on v pořadu je na Radu svobodný vysílač dostatek, takže já se pak ozvu Pavlovi, když tak. Určitě. Jo, jsem vždycky vítám. Námět na hodinu třeba nějakého pořadu. Tak, výborně. No, chtěl bych jenom říct, že vás nejde nahradit, jo, takže... Já doufám, že jo, jako no, já bych rád, mnoho lidí, kteří mě mohlo nahradit, to bych rád, že jsem starý pán a člověk nikdy neví, kdy umře, že jo. Tak, super. Ještě k tím, jo, jak se říká mainstreamům, jo, na i rozhlas bylo, že ruská špionážní loď provádí poblíž amerických břehů nebezpečné manévry, jo, takže na pokusy než to nereaguje, ale že tady Američan ani jsou skoro všude, to už se tam nikde taky nevíká. A že se chystá, to taky no. Možná, tady, že se chystá 20 000 amerických vojáků přesunout ruským hranicím na speciální cvičení. To není nic nebezpečného, to je normální, to je jenom tak jako... Mě tenkrát pobavilo. Tak, no. Ještě můžu, my se nemusíme bát, protože v našich jedních pořadech tady máme, že vlastně ty, co navštíví tu budoucnost, tak v tom 35. roce, jo, když jsou 2035, tak se vrátili, takže země koule stále existuje. A já si myslím, že Američani si nemůžou nic začít, protože kdyby se všechny zase ruský ponorky, rozumíš, jak se vynořili, tak jsou skoro všechny kolem Ameriky. Zatím bohužel, když je někdo predátor, že jo, když je někdo predátor a jde po druhým, tak prostě na toho nepletí nic, jo. Takže nejdřív musí přestat být predátor. No, ono to jde, ale nesmíme mu to, jak si... Pavle, tam to máte pravdu, rozumíš, ale jo, Filip tam řekl něco a tamhle ten, co chce vražit, tak nikde nic. To je úplně dobrý. Jde o to, co se objevuje v mainstreamu, protože to tady vlastně sledujeme. Tak, takže dobrý. Uvolňuji telefon. Ahoj, díky, ano. Pane Piroutek, veselé Vánoce, šťastný nový rok. I vám děkuji. A do toho března jste tady, jednou aspoň. Dobrý. Děkuji vám moc krát za vaši důvěru. Taky, na skvěle. Honzo, slyšíš to, jak jsi se tady etabloval, jo? Asi... Já se červenám, že bych nejradši střel hlavu pod stůl. Já nemám tady moc místo, mám tam tiskárnu. Tak opatrně. Musím opatrně, jak jsem neuhodil do hlavy o stůl. Je to další telefon, tak já si myslím, že se dostaneme k tomu, no snad, jo. Takže hezký večer jste ve vysílání, prosím. No, dobrý večer, tady opět MPík, když už tady všichni dneska z nás 3 nebo 4 volají aspoň 2x, tak já musím taky. Taky, no, přidat se do stádečka. Samozřejmě, že jsem to nemyslel tak, že bych byl tak naivní, abych si myslel, že u nás naše justice rovná se spravedlnost. Jasně. My to víme, jenom si dáváme pozor na hudbu. Ani náhodou, jo. Jenom jste chtěl slyšet reakci, tak na to reagovali takto elegantně. Nebo nás testovat, jestli jsme mazaný nebo mazaný hajzlové. B je správně. Pan otec zakladatel tohoto rádia už toho má tak plný brýle, že se mu rozbíjejí. Se mi rozbíjejí, no, teď to říkám, kouměte se tadyhle, ale zase, proč to, no, to je práce, to. No nic, nevadí. Ještě si dovolí zakurvit, že za 30 korun mu to hovno vydrží, že... Ale... No, všichni teda, jo. Za našich mladých dob 30 korun něco znamenalo prostě. No, to... Já jsem to babovi vysvětloval, že za 30 korun rohlík je super kvalita. Jo. Za 30 korun brýle už ta kvalita nebude taková. No. Tak. Abych nezapomněl, proč teďka volám. No, já bych měl takový návrh ohledně náhrady za pana Piroutka. No, výborně, koho pak? Výborně. No, tak
On je to předseda jisté politické strany, Adam B. Bartoš, jestli by náhodou nebyl ochoten. Adam prostě nemůže. Já už to taky jsem na něj myslel. On nemůže, protože on je v podmínce a on by nemohl prostě díky tomu... A jo, vlastně. On by okamžitě by po něm šli a okamžitě by ho zavřeli, takže on bohužel... Rádio v naší demokratické justici skončil v base vlastně. No, přesně tak, přesně tak. Kdyby řekl něco, on říká, já bych šel, ale pokud nemůžu říct to, co si myslím, já prostě, tak to jo. Nemá význam. No. A tak to je, no. Já jsem zrovna dneska hovořil o tom, jak byl v České televizi dneska, jak vystupoval ten, já nevím, jestli jste to náhodou taky neviděl, nebo někdo z vás, jak se jmenuje zase, já mu nemůžu přijít na jméno, Šimon Pánek, ten člověk v Plísni. No a tam se optal právě ten nezávislý reportér, jak to teda, že v tom Rusku vás teda nechtějí. No on začal jmenovat tolik věcí, ale všechno to přesně korespondovalo s tím, co se děje tady u nás. To jenom, abych vám tady všechno řekl. Jo, čili já prostě nejsem schopný si ty fakta nějak pamatovat, já mluvím jako z obrazů a to si těžko můžu zapamatovat, že tam žádný obraz mi nevzniknul. Takže jenom jsem si říkal přesně to, co říká, co ten ošklivý Putin teda jim dělá, té opozici, tak všechno to by pasovalo přesně to, co se děje tady u nás. A ne naopak tam, protože víme dobře, že mnoho lidí tam bylo, že to tam sledovali velice dobře a takovéto poznatky skutečně nemají. Naopak tady je vidět, jak po těch lidech jdou. A třeba ten Adam Bartoš je toho příkladem. Ano? Tak to jenom tak jsem chtěl říci. Tak, máme posledních 15 minut, Pavle. Přesně tak. A já jsem chtěl právě ještě se kouknout na to, co se tady děje na liště České televize, než se tam objeví něco jiného než počasí, momentálně tam zrovna zase jako vždycky jede počasí, když chceme, tak bych chtěl trochu upřít pozornost na to, co se děje ve Francii, co se děje v Katalánsku, to je Španělsko vlastně, co se děje teď i v Polsku. Ano, on se to děje i u nás, ty demonstrace. Všude jsou nějaký jiný významy to mají, ale v každém případě je vidět, že prostě tím lidem se tento systém už vůbec nelíbí. Ať je to z takové z jedné strany nebo z druhé strany, ať si o tom myslí, kdo chce, co chce. Prostě něco je tu sakra schnilýho. Ale co tím chci říci? Že ani ty milionové rok trvající demonstrace prostě nic nezmění na tom globálním systému. Což mě jako docela udivuje a zároveň mi to utvrzuje v tom, jak to ten systém už má prostě pevně ukotvený, zmáklý, pevně ukotvený v rukou. Že absolutně fakt nemá nic jiného význam, než aby lidi chápali, o co tady jde a aby začali uvažovat úplně jinak. Přesně jak jsi říkal ty, Honzo, že je třeba prostě, já nevím, aby ty lidi pro ně nedělali ty mosty, aby pro ně nedělali ty supermarkety, aby to pro to ně... Nejde. Protože to dělají nejde. Všechno, to dělají všechno pro ně, ano. Důležitý, jak já říkám, že... Vždycky... Jen tak, aby jsme se s tím svezli. Když my budeme něco sabotovat, tak to odneseme právě, jako první. Ale jako. To je třeba pochopit, že to je jediná možnost, jak to takto udělat. Ano. Já si myslím, že jediná možnost je prosazovat tu přímou demokracii. No, ale to je můj osobní názor. Jako. No, jistě. A nebo volit třeba strany hnutí, který pro toto jsou. Nicméně... Jestli to jsou schopni uvést do nějakého života. No, nicméně... Jestli mají na to sílu třeba. Pojďme k tomu teda, co se tam děje. Milane, já nevím, jestli to nějak moc sleduješ, nebo ne, co se tam teda děje, především v té Francii. Teď tady právě vyšlo taky někde na liště, myslím, že už se tam zase mám počasí, já se z toho picnu, když začneme vysílat, tak tam vždycky běží jenom počasí. Tak tam to bylo před chvíli... tam nějaká pravda. No, to počasí zrovna moc pravda. To je 50 na 50, tam je to aspoň. To by museli, to ještě dobrý.
To by museli mluvit o tom, jak bylo včera, ne jak bude, jo, zítra. To potom no, by byla pravda. Ale pořád je větší šance, že se trefí, než když tam říkají co jiného. Ano, takže teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Francii, Katalánsko, Polsko, Českou republiku a hlavně Velkou Británii ohledně Brexitu. Jo, ještě Velká Británie samozřejmě. Všechno to se tady tak trochu mele. A Milane, co si o tom prostě myslíš? Já nevím, jak to říct, prostě řekni, co si o tom myslíš, protože to má tolik souvislostí, tolik všelijakých možností, jak to všechno je, že opravdu každý názor možná je dobrý v tomto případě. A čím mám a v tom Polsku taky. Ale koukně se, v tom Polsku zase demonstrujou za nezávislost soudců. Tak mě by teďko opravdu zajímalo, jestli demonstrovat, ale potrně, když to tady je na liště České televize a chlubí se s tím, tak to asi bude proti těm, který tam tu nezávislost... No tak jasně, protože to přece Polsko je na stejně jako Maďarsko. Ano, vlastně na listině. Takovém, jako řekněme, pomyslném blacklistu Evropské unii. Ano. A samozřejmě nejde o to, jestli to dělá dobře nebo špatně, ale jde o to, že to dělá samo a jinak. Ano. To znamená, když někdo udělá něco, co prostě není nadiktováno, tak hned je jako z toho nějaký problém. A což samozřejmě ale neznamená, že třeba to je špatně, co tam děje, to já nehodnotím. Ale jako to, jestli to je špatně, není důležité, jako jestli to je schváleno nebo neschváleno. A v tomto případě to neschváleno, tak je to špatně bez ohledu na to, jestli to je špatně nebo dobře. Ano, přesně tak. A takže to je jakoby klasika a vlastně tím, že oni vlastně takhle, to je zajímavé, že vlastně tam ještě proti těm Polákům vždycky tak jako aktivně brojil ten Polák, že jo, ten Donald Tusk, ten bývalý premiér. Ano. Který tam tak jako, ten nevím, jestli se tam ještě bude vracet na důchod, nebo jestli zůstane už rovnou v Bruselu. To jméno už mi bylo fakt podezřelý, jako na Poláka, jo. No, jako, no, je to tak, no. Ale on prostě ty, tím, že, jako takhle, otočím to, zase položím takovou řečnickou otázku. Zajímalo by normálního člověka, jako šel by normální člověk někam demonstrovat za nezávislost justice. Já myslím, že justice je zrovna každému dost ukradená. Že jako se jde demonstrovat jako to, co by lidi sami jako by řešili, tak je, že se prostě něco zdraží nebo že se něco zakáže nebo tak, ale zrovna jako justice je takový jako příliš jako řekněme vzdálený téma. To je vždycky tak jako uměle to jako kdyby, já nevím, prostě se řešilo, to je jako když si ten zástupný důvod tady se řekne, že to je, já nevím, co mají ten milion chvilek, ty mají něco taky takového, jako prostě ten důvod, jako oficiální, co říkají, že jim vadí ten milion chvilek. No tak to vlastně to Babiš, on jim vadí Babiš, ne, prostě. Ne, no, ale jakože konkrétně zase taky, jakoby oni pojmenovali. Střed zájmu, no, samozřejmě. No, ale oni tam řekli něco takového, že říkal, to je zrovna jako taky takový jako důvod. Jo, prostě, hele, no, počkej, jako Milane, ještě já tě jako přeruším, jo? To je velmi důležitý, ale vidíš, co se jako je na tom, na liště. Odbory ve Francii pohrozily vypínáním elektřiny o Vánocích. To je docela zásadní věc, protože to by mi zajímalo, co by se stalo v tom případě. Protože víme dobře, že jakmile by třeba nešla den elektrika nebo dva dny, no tak to by byla asi katastrofa. To si opravdu nedokážu představit. Akord o Vánocích. Takže pokračuj dál. Akord ve Francii. No. Takže ten milionový chvilek obliž. Takže prostě Polsko, říkám, to je jako kdyby něco, to je jako na úrovni Maďarska, prostě Polsko zlobí, tak se to samozřejmě jakoby podpoří a bude se tady mlejt něco o justici, ale samozřejmě jde o to, že ta polská garnitura, která je teď u moci, tak prostě dělá něco jiného, než by podle Bruselu měla. Takže to je Polsko. Potom je Británie, tam řeknu jenom dvě věty, a k Francii taky, aby pak mohl ještě Milan o tom něco říct. Já, Honza. A takže prostě Británie, ta je samozřejmě jako tam zase
vyhrál Johnson, teď to jako prezentují jako jeho velký úspěch, ale jak jsem říkal ještě před pořadem, když jsme se tady chvilku bavili, tak si myslím, že by to vyhrála, i kdyby tam za něj stala popelnice nebo značka, že nešlo o osobu toho Borise Johnsona, ale o to, že prostě ty lidi už toho mají dost a vlastně chtějí už, aby konečně teda se splnilo to, pro co hlasovali v tom referendu. A to je jako ta dobrá zpráva. A ty jsi ta... neviděl na České televizi těch demonstrací, kolik lidí tam demonstruje pro to, aby zůstali v té Evropské unii. No, to je úplně jedno, že jo. No, ty jsi to neviděl. Ty jsi neviděl, jak Česká televize manipulovala. Ne. Jo, ale to je přece klasika, že jo. No a jaký mají mít pocit lidi tady u nás, když Česká televize mluví stále o tom, že naopak ty lidi chtí, aby to zůstalo, a ten Johnson je takový hoškivý. Ano. Takže asi lidi nejsou úplně blbí, to znamená, když prostě lidi odhlasovali, že chtějí odejít a teď vyhrál volby někdo, kdo říká, že to dotáhne do konce, chce odejít, no tak mi tam můžou říkat, co chtějí, ale umím si dát jedna jedna dohromady. Bavím se o lidech tady u nás, jo, v České republice, co si asi no, myslím. Se nemůžou podlehnout, když je ten výsledek volební tak drtivý a jasný, ale nevyhrál Johnson, ale vyhrál Brexit, to je důležitý. Přesně tak, že místo Johnsona, říkám, o Johnsona tady nešlo. Ale teď jde o to, že to, co to způsobí, to znamená, jestliže to opravdu dotáhnou a jestliže opravdu odejdou, tak vlastně je konec Evropské unie. To znamená, to je definitivní, to bude šluz. Prostě a proto si myslím, že se to snažili takhle jakoby oddalit a natáhnout, protože to všichni vědí, jakmile odejde Británie, je konec. Takže proto se dělali ty až, řekněme, komické, nedůstojné tance okolo. To vlastně natahovali a prostě tam se dělí jako nejvěřitelné věci v tom parlamentu, to bylo jako Monty Pythonův létající cirkus, tak tam dělali takovýhle věci a šlo vlastně o to zase jenom oddálit to, ale jako až se to stane, tak jako amen, tak je šluz. Ale Babiš zrovna teďko mluvil o tom, že přispěje k tomu, aby se Severní Makedonie přibrala do Evropské unie a další státy. Co už, já vím, ještě... To už je jedno, jak odejde Británie, tak už Evropská unie to má spočítat. Myslím, že se rozpadne úplně? No, jako skončí to, jako nevím, jestli nebo, to bude... Nebo prostě bude ještě větší teror a bude ještě větší diktatura jako a podobně. To si nevím, já myslím, že to už bude pak domino efekt. To je to stejné, jako kdyby třeba ono už s tím Řeckem to bylo na mále, prostě Řecko v podstatě řeklo, tak my na vás kašlem, tak my odejdem. A vlastně jakmile tohle to řeklo, nebo pohrozilo, že odejde, tak mu odpustili Němci všechny dluhy, protože prostě věděli, že když odejde Řecko, tak pak bude chtít odejít Itálie, prostě se to rozsype. Takže ten, kdo první odejde, tak to je konec. No, Británie je velmi významný hráč, jo? Takže to je ještě další věc, která podporuje tu myšlenku, že se ta Unie nejspíš rozpadne. Ano, a co s tím ty naši chudáci, politici budou dělat dál, když oni jsou tak závislí na té Evropské unii? Přemění kabát, blesku rychle. Myslíš, že velmi rychle přemění kabát? No, tak v tom případě by se ale měli všichni tyhle ty lidi, kteří podporují ten Milion chvilek a podobní lidi, rychle, ale sakra rychle si to zapamatovat a uvědomit si to. Tady je další šance teda pro nás, nebo pro ty lidi, kteří ještě nejsou probuzení, aby teda se díky tomu opět měli možnost probudit. Povídej, Jonzo. Já bych chtěl podotknout jednu strašně důležitou věc. Naši posluchači a diváci si určitě velmi dobře pamatují, že několik let po tom, co Británie dal najevo, myslím tím britský lid, britské občanstvo, že chce odejít z Evropské unie, tak nebylo dne, aby nebylo několik článků televizních pořadů a já nevím čeho všeho rozhlasových, o tom, jak chudák Británie na to doplatí, že odejde z té úžasné Evropské unie, jak na tom budou mizerně ekonomické, já nevím jak všechno. Dneska je jasný, že britská libra posiluje, britské akcie posilují, že britský průmysl a tak dále se začíná jakoby zpamatovávat z těch všech příšerných perverzních regulací a tak dále. Čili všechno to byly neuvěřitelně drzí, odporní, manipulativní lži, protože Británie
se možná, nezaručujeme to nikdo, zachrání od tohohle jeho byrokratického teroru a ty nadvlády těch predátorů a tak dále, pokud ten britský lid či ty britští občané budou dostatečně důslední a budou tlačit na to, aby se poměry ve Velké Británii, myslím tím pro občany Velké Británie, pozor, opakuji, pro občany Velké Británie, konsolidovali a zlepšovali. Musel jsem to říct takto diplomaticky, aby jsme nešli do basy, ale říkám vám to takhle a každý, kdo ale chce, tak to pochopí, jak to myslím. Honzo, to my ne, tady je to přece v pořádku, to jenom v Rusku to nemůžou říct, říkal Šimon Pánek. Jo? Takže, no, já, jak, já takže pozor. Já pozor na hubu, já bych potřeboval tu ústavu dopsat. Jo, to je jedna věc. Vlastně druhá to věc. Píše. Druhá věc je, já si nemyslím, že to je dobře, protože tím pádem oni si zakonzervujou ten špatný systém, který tady v tom světě je. Ano? A bude tam fungovat dál, já si nemyslím. Druhá věc je to, jestliže jdou akcie a všechno nahoru, libra stoupá, tak v tomto nemocném světě to svědčí o tom, že je něco špatně. Tam. No ne, jakoby Británie získává důvěru, to je to podstatné. A u koho? U koho získává důvěru? Toto jsou jenom... U koho? U Evropské unie nebo u koho? Dokonce i u investorů, dokonce i u obyvatelstva. Ale ty investoři a tadyhle ty finanční trhy víme, že to není zrovna nic moc zdravého, že? Tak jestli u takových to podvodníků a dravců získává podporu někdo, tak nemůže být někdo jiný než to samý. Já mám co si vzpomněl na Soroše, který viděl pádu Libry. Taky, no, taky, přesně. Tak to jsou vždycky spekulace. Tohleto. Já si myslím, že oni nemluvili o tom dřív ty politici, že chudák Anglie, ale chudák ty ostatní, že na tom budou špatní. A my. Anglie na tom ano, bude dobře, Anglie ano, na tom bude dobře, ale Evropská unie. My, že budeme chudácí. Já o tom mluvím proto, že vznikl precedent pro ostatní země, Evropské unii, jako ano, vznikl precedent a ten precedent, jestliže vlastně evropským komisařům najednou běhají titulky po obrazovkách, Británie je šťastná, že se osvobodila ze jeha Evropské unie, tak evropští komisaři budou smutní, ne, přinejmenším. To mám na mysli, jako, že to je ten efekt. Jasný. Opět to velmi diplomaticky řečeno. Po Británii strach mít nemusíme, ale EU je jsem neměl, ani mikrosekundu jsem neměl strach. Ano. Dobře. Pánové, máme 23 hodin. Toto uteklo. My jsme měli obavy z kraje, že nebude mít o čem mluvit. Zase se nám to nepovedlo. Takže já vám moc děkuju. Zapomněli jsme ještě na něco. Já myslím, že ne. Já si taky myslím, že ne. Jinak já musím ještě se trochu zapromovat při zítřejší pořad, který bude s Zeitgeistem, nezapomeňte na to, od 18 hodin, od 6 hodin do 21 s Zeitgeistem, takže tam budete mít opět možnost poslouchat něco, co by mohlo přinést opravdu fakt něco zdravého do toho umírání, jak se říká. Takže to je všechno. Předtím bude ještě hodinová interakce, ale to už nepovažuji za podstatné. Já moc děkuju, především tobě, Honzo, teda, za to dnešní děkuji. Poslední vystoupení v tomto roce, směle chci říci. Já věřím tak opravdu... Určitě, ano, tak je to určitě. Tak je to určitě. Co bude příští rok, nevíme, že jo. Ano, samozřejmě... Milane, ještě ty, co jsi chtěl říct? Já bych se chtěl s Honzou rozloučit a chtěl bych mu hlavně poděkovat za to, že to se mnou tady vlastně a s náma táhl a hlavně za to, že jako to byl vlastně úplně fakt skvělý parťák, protože není fanatik a vlastně velmi dobře se s ním mluvilo o všem a přinášel různé zajímavé pohledy a dělal to fakt jako s nadhledem a prostě rozumně a to se málo kdy vidí, takže myslím si, že mě určitě teda bude chybět stejně jako posluchačům a chtěl bych mu vlastně poděkovat a jsem rád, že jsem ho vlastně prostřednictvím tohohle pořadu mohl poznat.
Víš, proč takové je? Protože to byl tenkrát vyloženě tak nějak náhodou, že jo? Tenkrát se to stalo. Tak to byla skvělá náhoda. Že to byla náhoda. A to bývá totiž úplně nejlepší. To vůbec nebylo plánovaný. Prostě to nějak někdo vypadl, tak on šel místo něj, nebo, nebo vlastně nějak on to tenkrát bylo. Místo tebe, vlastně, to je pravda. Ano. Ano. A nakonec se ukázal, hele, takovéto situace jsou vždycky nejlepší. Když náhody vlastně, neexistují. Tak, náhody neexistují, takovéto situace jsou nejlepší. Takže i to by měla samozřejmě za úžasný pořady, zajímavý, při kterých já jsem se taky spoustu věcí dozvěděl, protože já tak jako široký záběr nemám, protože nejsem ten profesionální redaktor nebo novinář jako ty. A to je vždycky strašně zajímavé. Já se totiž strašně rád potkávám s novými zajímavými lidmi, kteří jako dokážou přemýšlet nekonvenčně a má to vždycky nějakou logiku, hlavu a pato a odůvodnění. To jako já zbožňuji. Tak, přesně tak. Takže moc děkuji, Milan, ještě jednou. Já to mám taky rád a proto jsem taky byl rád, že jsi tady. Já věřím, že tu ještě budeš. A navíc tyto tvé poznatky určitě se odrazí i v té další práci na té kouli, kvůli čemu vlastně odcházíš. Aspoň tomu... Já to jenom sepisuju, ale v podstatě je to dílo spousta lidí, s kterýma já jsem nějaký interakci, s kterýma se bavím a poslouchám jejich názory a nářky, ale v tom dobrém slova smyslu, jako co se jim nelíbí. A ono se jim i mnoho věcí líbí a jsou tvůrčí, pracovití, zodpovědní. Aspoň teda lidi kolem mě, a to mě jako naplňuje obrovským optimismem, že existují prostě lidi, kteří vůbec jako takový prostě bohužel neslyšíme z té televizní obrazovky nebo z parlamentu a tak dále. Bohužel, ty jsou úžasní. Jako já znám konstruktéry, dělníky, lékaře a tak dále, to je prostě paráda s nima se bavit. Já to musím zdůraznit z jednoho prostého důvodu, protože už zase vidím pár zlínských jazyků, který budou říkat, no, další od tebe utek. Ano, říkáš tam blbosti a podobné věci. To byla pro mě příležitost. Za prvé se něco naučit, za druhý trošku zpropagovat i tu práci nebo tu myšlenku přímé demokracie a že je potřeba nová občanská ústava, tak. Referenda a tak dále, ale pozor, objektivně informovaná referenda, aby mě někdo nechytal za slovo. To je strašně důležitý, že ty referenda musí být objektivně informovaná, tedy pravdivě úplně. A tak dále. Ale to je na mnoho hodin povídání a to třeba až zase nějakém jiném pořadu. Zase nehodí, jo? Ten čas tady bude určitě hotovo. Já jenom chci říct, aby zase někdo nevystupoval, že zase někdo utek. Ne, je to proto, ne, že prostě ne, chtěl. Získal tady, sám říkal, že tady získal nějaké nové poznatky a podobně. A já jsem tomu velmi rád a on to zúročí teď v té práci, na kterou potřebuje mít čas. Až tu práci třeba udělá, bude potřebovat zase něco, tak zase přijde. Věřte tomu, že to tak je. Takhle to prostě tady u nás funguje. Jestli v tom někdo vidí něco jiného, no tak je to bohužel jeho problém. Tak se mě zeptá. Pánové, mějte se moc hezky. Ještě jednou moc a moc děkuju. A s tebou, Milane, myslím, nebude to ještě 31. Ne, na Silvestra určitě ne. Prvního? Nebudeme mít hned prvního? Asi taky ne. Nevím. Uvidíme, já to zjistím. A když tak se samozřejmě uzvu. A věřím, že už to bude někdo jiný, kdo Honzu chci říct plnohodnotě nahradí. Doufejme, že ano. Tak já vám přeju krásný svátky a hlavně šťastný nový rok, až jste šťastný a zdraví, ať se vám všechno daří. To je snad nejdůležitější. Ať se nám daří všechno, ne vám. Ať přeju se nám daří. Pevný nervy a zdraví v novém roce a hezký Vánoce. Mějte se krásně. Dobrou noc a dobrou noc. Zase dobrou noc. Už patrně v příštím roce. Mějte se.